teď je tamhle ta žárovka. Mohu se o to pokusit? Jo, děkuju mnohokrát. Ano, ideální. Výborně. Já tady takhle připravím ty knížky někam. To můžete dát několik, kdyby tam ta šarovka. Je to volně dám. Tak no, ale jo, počkejte, si... počkejte, už to už jo. Musí. Ten čaj. To zase před. Ochutnal jste už trochu ještě ne? Ještě ne, těším se na něj. Tak. Pane docente, tak vy jste měl takovej obyčejný fádní život, jestli jsem to dobře pochopil. Fádní ne. Já měl celý život strašně zajímavý. Opravdu? Od narození. Já jsem teď o tom napsal celou knihu, velkou knihu, která má asi 400 stran. Jmenuje se to, no... Jmenuje se to vědecký důkaz existence Boha a tam na své vlastní zkušenosti, doslova od narození, ukazuju, co se se mnou dělo, jak jsem postupoval v životě. On se to krásně hodí, po každých 20 let změna, až jsem dospěl k něčemu, co jsem v životě nečekal. A v tom smyslu musím vám říct, že jsem nejpřekvapenější člověk. Nemůžu si představit, že by někdo byl víc překvapen než já. To je právě to, kvůli čemu jsem i já vlastně teďko přijel, protože já mám velkou radost, že se setkáme v Chotěboři, že tam s náma budete. A chtěl bych jenom teda, jestli byste mi v zásadě mohl kratičce říct, co si myslíte, že by v Chotěboři mělo zaznít. Pojďme si tak trošku jako říct ty hlavní tématy, jestli byste mi mohli jenom vlastně nastínit takovej... Vlastně, co je ta podstata toho vašeho vyprávění, pane docente, prosím? Co vlastně těm lidem řekneme? No, tak já bych jim chtěl říci, jak se koncepce, kterou já vědecky dokazuji, krok za krokem rodila z ateismu, potom zlomem do jistoty Boha. Víte, neumíte si představit, co je za ohromný zlom, když člověk je vědecky přesvědčeným ateistou, to znamená dokazatelně. Když já jsem přednášel na různých vysokých školách, na fakultě třeba matematicko-fyzikální, což jistě víte, že je jedna z nejtěžších fakult. To je sama matematika, fyzika, jo? A to moderní fyzika. Tak já tam přednášel teorii vědy. No a tam právě jsem jim ukazoval, jak věda se obejde bez Boha. A teď představte, že tenhle ten člověk, který se bez Boha myslel, že se obejde celý život, já jsem si myslel, víte, že život nemá smysl. Že prostě jsme se narodili jen proto, abychom umřeli. Protože když to nebude mít smysl nějaký přesahující lidský život, tak pro mě nemělo, skutečně jsem cítil, že nemá smysl pro mě dál žít. A říkal jsem si, až dospěješ k tomu, že to tělo se ještě víc opotřebuje, tak skončíš. A to já jsem si chtěl skončit, víte, my jsme měli s kamarádem připraveno, je to podivný, jak co nejrychleji skoncovat se životem. Víte jak? To vás nenapadne. On dělal komorové odstřely. Komorové odstřely, to znamená, máte skálu, do ní navrtáte díry, do toho dáte trhavinu a kousek dál odejdete, schováte se za překážku a otočíte takhle kličku. A ze skály se stane kámen různě velký i drobný, protože ta trhavina rozmetá kámen, že z té skály nezbyde nic. No a teď si představte, kdybyste si k tomu stoupili. A vy jste se chtěli nechat roztrhat. My jsme chtěli... Protože jste to vnímali jako hrubou materii. My jsme spíše jsme říkali, proč žít život bez smyslu. Proč to dotahovat, když už tělo vás bolí. Všechno odchází. Nic za nic nestojí. Ono já vždycky lidem vysvětloval, že už když se narodil ten člověk, kterýkoliv, že má právo si odplivnout, protože ho čeká smrt.
a jeho děti, co jiného čeká než vás? Smrt. A smrt bez smyslu? K čemu je život, když nepochopíte smrt? Uvědomte si, že i země zmizí ze scény, protože vznikla po velkém třesku dost dlouho, když se vytvořily podmínky, v nichž by mohl žít tak složitý tvor, jako je člověk, tak složitá bytost, jako je člověk. No a zmizí, jak si ta země, ten nositel zmizí. Víte, jak byste řekli, že ještě dlouho máme, ta země by mohla být a my na ní, kdybychom žili, aniž bychom zničili své vlastní prostředí. No, to je řízeno sluncem, délkou slunce. Ano. Až zmizí, až skolabuje slunce, skolabuje, ono skolabuje. Znamená, vysvítí energie, stane se z něj bílý trpaslík. No a spláchne zároveň tu zemi. No, no a teď si, jako když to takhle vemete, tak co vlastně je v tom hmotně energetickém světě trvalého? Nic. Tím méně jsem si myslel člověk, že ten člověk z toho nezbyde nic z toho těla. To tělo se rozloží, vemte si, ať už ho pořbíte, nebo ho spopelníte, no tak zase přijde do toho koloběhu, dá se s ním pohnojit dokonce tím tělem později, že z toho zase vyrostou rostliny, sežerou to zase nějaký živočichu a tak dále. No a takhle já jsem si představoval, víte, že tohle je vlastně nějak, to je materialisticky vysvětleno. Jako... A vy jste byl z ateistické rodiny? Ne, ne, právě já byl... Takže to byl právě váš vzdor. To byl vzdor, ne, já jsem, no možná, že i vzdor. Z vyššího hlediska vaše cesta. Psychologického hlediska, rozum nabral. Reakce. Ano, pardon. Když jsem rozum nabral, ano. To znamená v Kutné Hoře asi tak, když mi bylo 18 let, to znamená asi rok před maturitou, jsem začal číst těžkou vědeckou literaturu. Já měl zájem o matematiku, ale nemyslete si, já mám stejně velký zájem o umění a literaturu. Já jsem přečet víc literárních uměleckých děl a viděl jsem, já sbíral jsem i samozřejmě obrazy a všechno možné, to já mám i v Praze. No a Jakože bylo pro mě těžko se rozhodnout, jakou cestou se dát. No a dal jsem se cestou, poradili mi to profesoři na gymnáziu, že když půjdu prý na stavařinu, takže stavař, stavební inženýr, ten má vždycky dobře. Lidi budou vždycky stavět, vždycky se dobře užít. Já tomu moc nerozuměl, když jsem odcházel z gymnáziu. Tak jsem na to šel. No samozřejmě, že jak jsem tam přišel, tak jsem zjistil, že to je úplně vedle. No ale dostudoval jsem to, když už jsem. No ale při té stavařině jsem dál studoval fyziku, měli jsme znamenitého člověka na vysoké škole, tedy fyzika. A později jsem k němu chodil na přednášky na matematicko-fyzikální fakultu. A tam jsem začal také přednášet teorii vědy. Už jsem ateistickou, protože fyzika vás nedovede k Bohu. A vy jste se narodil v kterém roce? 1930. To je hrozně dávno. 82 let je mi. Všem za ten život jsem, můžu vám říct, prožil tolik, že je to neuvěřitelný. No a takhle jsem šel životem. Od fyziky jsem přešel ke kybernetice. Že víte, v čem je malér fyziky? Že ona nepostihuje paměť. Tam si... Když něco proběhne, když vám... Ona to vnímá pouze mechanisticky. Jenom mechanisticky. Ano. Jenom mechanisticky. Ano. To je pořád stejná hmota, která se přemísťuje, seskupuje, rozestupuje. Ano. Ona si to představovala kdysi, ta fyzika. Víte? Pane docente, teď už jsem pochopil, díky vám, proč jsem měl na základní škole z fyziky 4. Ano, to bylo proto, že to vnímali mechanisticky. To je opravdu... Já se omlouvám, já mám v ústech štrudl vaší ženy, ale ví o tom. No, tak
Já jsem tedy šel dál cestou kybernetiky, protože kybernetika je věda o paměti. Ta vysvětluje, že se cosi z minulosti uchovává v tom, co z toho vzniká. Vemte si třeba evoluci života. No ono stačí, ona je evoluce totiž v tom anorganickém světě taky, ale musíte mít smysl ji pochopit. Ona tam je. Teď v tom původním velkém třesku tam nebylo, představte si, ani jádro žádného atomu. To byl absolutní chaos. A teď představte si, že z tohohle toho to dojde až k nám, kteří o tom přemýšlíme. My lidé. A já jsem přesvědčen, já to dokonce vím, že v kosmu takových zemiček, řekněme tedy planet, které obíhají kolem jistých sluncí, často velmi významných, větších než je naše, jo? No těch je ne nekonečně, protože vesmír je konečný. Je konečný bez hranic. Ale kolem toho běhají, kolem těchto těch malých, tedy vyhořelých, bych řekl, nebo úlomků z nějakých vyhořelých hvězd, obíhají tedy ty planety kolem těch sluncí. No, no a to znamená myslet si, že jenom na Zemi je člověk přemýšlející o tom, kdo je. Klade si otázku, proč tu jsem? Proč jsem se vůbec narodil? Proč se narodili moje rodiče, jejich rodiče? A jdete zpátky a dojdete k vzniku člověka. Jak byste řekli, že je dlouho člověk na Zemi? No, jsou různé výklady, ale... Ne, tohle se dá, už dneska to je paleontologicky zjištěno. To hovoří se, to je v rámci 100 tisíců let? Víc než 5 milionů. 5 milionů? Ano. A ty si představte, příteli, co za tu dobu, kdy už člověk byl schopen si klást otázku, kdo jsem. Co se vystřídalo, řekněme tedy, já to nazvu jakýchsi věr, nebo cest k poznání, kdo jsem. To, k čemu se to dospělo třeba řekněme, v naší době, v západním světě, především křesťanství, tak to je v evoluci toho celého kosmu. To je poslední, skoro jedno z posledních věr, jo, ale víra. Není věda. Víte proč? Takže se nedá dokázat. Ty můžete věřit, obětovat za ní život, vemte si Ježíše Krista, jo? Ale tím není podán důkaz, že je něco, co nás přesahuje. To se vypráví. A ty víry, protože každá to řeší trošku jinak, vedou mezi sebou nemilosrdný boj. Vždyť je, řekněme, aspoň 6 velkých kultur, který mezi sebou, vemte si, tak jenom uvedu, že jo, křesťané, máte buddhisty, máte islám, jo, no, pak máte ve všech těch směrech určitý odnože, že jo, hinduismus, jo. Ale tak to ne jako si dovolím říct. No ale jenom ale jako... Vy jste jako vlastně chtěli říct, že jste objevil tu kybernetiku, no že vás začalo zajímat to ukládání. Ano. Rozumím. Já jsem se moc zapovídal. Jo. A nevadí vám, když vám do toho někdy malinko naopak. Naopak znamená vadí. Ne, naopak znamená nevadí. Když se mě ptáte, nevadí vám to, tak já říkám naopak. Tak nevadí. To je přece ta krásná češtinářská říčka. Krásná češtinářská, to máte pravdu. No. Ale já jsem chápal Dobrá. Po smyslu, rozumím, jo, a děkuji. Po smyslu, naopak jsem rád, že tohle to takhle říkáte. Takže ta kybernetika, ta ukazuje obecně, teoreticky, jako ona objevila veličinu, pomocí níž se to dá měřit, ta veličina se nazývá informace. Na rozdíl od fyziky, která zkoumá hmotnost a energii, nebo hmotu a energii,
Tak kybernetika přinesla novou veličinu, informaci. A teď si představte, ta informace má hodnotu energie. Když uspořádáte nějaký proces k cíli, tak nemusíte vynaložit tolik aktivity, jako když je neuspořádaný. Uh-huh. Před chvilkou jsme se dívali na mou dílnu, uh-huh. která byla zrovna v dost velkém chaosu, protože vždycky každý tam přijde, něco veme, pak to někam hodí. A já mám práci najít, musím vynakládat činnost, abych to našel. Kdežto, když vím, kde je všechno uloženo, tam jsou šroubováky, tady jsou klíče, tamhle kladiva, tady kleště, rozumíte mi? Tak jdu a chmátnu poslepu. A nemusím tu činnost vynaložit. To znamená, ta informace je míra uspořádanosti. Systému. Uspořádanosti. Čím je systém uspořádanější k cíli, vždycky k nějakému cíli, nemůžete říct, že obecně uspořádanější, ale k cíli. Jo? Tím do něj vstoupilo více informace. A tohle je jeden z klíčových objevů tohle. Jak vznikl vesmír potom? On vznikl, představte si, z informace. Tedy záměrem. Záměrem, ale nemohla to být hmota z níž vznikla. To já dokážu vám. Já vám to dokážu přímo na těch disciplínách vědeckých. Ale tohle je jeden z velice důležitých bodů z kybernetiky, který musím vzít. A pak ještě musím vzít jednu věc. Totiž, odkud tedy to vzniklo, když ne z hmoty. Takže velký třesk. Jo? Ten vzniká ve velkém třesku se začne hmota, energie, čas a prostor teprve tvořit. On nevzniká ani v prostoru, ani v čase, ani z hmoty, ani z energie, že to je až po velkém třesku. A teďka máte otázku, kde se to vzalo. A k tomuhle zase přispěla zajímavá věda, kterou jsem dlouho ani neznal. Je to hlubinná psychologie Carl Gustava Junga. Prosím vás, hlubinná psychologie není to teď, co psychologie. Hlubinná psychologie se ptá, odkud to naše vědomí, které máme, se vzalo. No a zjišťuje, že vzniklo, a na to přišel až Jung, že vzniklo z jakéhosi nevědomého, on to nazval kolektivního nevědomí. Třeba před ním Freud si myslel, že patří vždycky k individuálnímu mozku. Všimněte si tady, to je úžasný přínos právě Carla Gustava Junga, že je to něco, co je všem nám tady na té zemi společný. Proto kolektivní nevědomí, ne individuální nevědomí. My každý máme své individuální nevědomí, které závisí na naší zkušenosti, na nejvíc třeba i na zkušenosti, řekněme, našich rodičů, která do nás tak trošku přešla. Ale tohle, to kolektivní nevědomí, to přesahuje. To přesahuje zkušenost všech lidí. Jo? Všech lidí. A teďka, odkud se vzalo, když to nemohlo vzniknout z hmoty, protože v hmotném světě nic toho nenajdete, jako je lidská spiritualita. Proč byste řekl, že nemá zvíře zvíře? I třeba orangutan, anebo jestli chcete šimpanz, nebo makak. Proč nemá takhle dokonalý tvor, na kterou když koukáte, tak vám připadá, že skoro myslí. I když koukáte na psa třeba, že jo? On vám rozumí a někdy je hodnější než lidi. Víte ten tvor? Proč myslíte, že nemá to, co já nazývám teda a co Jung nazývá spiritualitou? Je to míra vědomého sepětí s Bohem. Jsou to schody k Bohu. Jsou to schody stvoření. Ono je to, ještě bych to trošičku upřesnil, že my máme sebereflexivní paměť, když toto zvíře jenom reflektuje to, řekněme, to okolí. Ale to je důsledek. To je důsledek. To znamená, no, důsledek čeho? Důsledek vyššího stavu vědomí při
odloučení do hmoty. Všem to už vysvětlujete dál než hlubinná psychologie, tohle, co říkáte. A vy se zatím pohybujete v úrovni, teď hovoříte, ne, zatím, teďka zatím ano, mluvím, rozumím, teď zatím, rozumím. Já samozřejmě dojdu dál. Ale jste se ptal mě. No. Takže jako ta hlubinná psychologie dosáhla k vysvětlení toho lidského nevědomí. A já jsem se vás spíš jako ptal, jakou úroveň to lidský nevědomí má na rozdíl od jiných, řekněme, vědomých tvorů, který teda vnímají, mají city, mají bolest, mají rodiny, starají se o mláďata. No tak ono... Co u člověka je to významné, čím se liší? No zkoušejte mě, pane docente, je mnoho možných odpovědí. Je no, není mnoho možných. No tak vy asi máte na mysli sebereflexy. No jo, ale sebereflexy ještě nestačí. Schopnost lásky? Kdy bude mít? To oni všechny ne. Tyto kánony, no, v okamžiku, kdy rozluštíme řeč velryb, kdy začínáme luštit řeč velkých savců, to nestačí. Kdy začínáme zjišťovat, že oni prostě mají mnohem rozvinutější vědomí, mnohem rozvinutější spolupráci, mnohem rozvinutější sociální vazby, jsou to vlastně tvorové, mnohem bližší člověku, než jsme se domnívali, tak myslím si, že i tyhle kánony... A představte si, že přesto, ano. I kdybyste jí poznal tedy tyto živočichy libovolně hluboko, tak je mezi nimi a člověkem, říkáme, emergentní skok. Ano. Že kdybyste všechno o nich věděl, tak nevyvodíte tu lidskou spiritualitu z téhle znalosti. Tak jako z kamene nevyvodíte dřevo. No dobrá, ale co to je, v čem se to přímo, jako proč? Jsou to různé typy božské manifestace. No jo, tohleto, víte, tohleto je takový mystický výklad, ale já ho potřebuji trošku vědět. Dobře. Je to, já vám to řeknu takhle, je to pojmová úroveň spirituality. Člověk je schopen vytvářet pojmové systémy, racionální systémy. Víte, to je něco úžasného. Ono to zároveň je trochu past, ale ano, rozumím. Ještě teď stále třeba připomínat téma. A no. To téma je vědecký důkaz Boha, vědecké poznání ale Boha. Ale on žádný jiný není. No je mystické. Není. To není důkaz. To je víra. To já rozlišuju. Žádná víra není schopna dokázat Boha. To vám teda beze všeho budu... Mystické vědění. Ale vy mystické vědění, kdybyste viděl, teď já znám snad ty nejchytřejší mystiky na světě, když si přečtete moje knížky, když jsou v nich rozbíráni a kdo jak daleko došpěl. Pane docente, víte, v čem je ten vtip? No. Že věřící, a já bych už raději používal termín vědoucí, neboť v určité chvíli se víra proměňuje v jistotu. Ne. Pardon, jenom ne. Dokončím. Už vlastně tento typ důkazu nepotřebují. Ten důkaz, o kterém vy hovoříte, krásně mluvíte. Je velmi cenný. Krásně. Vlastně pro vaše bývalé kolegy, pro tu akademickou obec. Ano. Pro tu obrovskou stále část společnosti, která je platná, právoplatná, často jsou to koryfejové vědy a svých oborů, a kteří zatím nejsou schopni přistoupit na to přímé, jak vy sám používáte termín, numinózní poznání božství. A pro ty je nesmírně záslužné používat jejich argumenty, jejich typ konstrukcí, a v tom já vás nesmírně obdivuju. Hlejte, ještě vám řeknu jednu věc. Já jsem měl nedávno přednášku v Českých Budějovicích. Ano. Na teologické fakultě. Ano. Na té přednášce byli lidé, doktorandi a bakaláři teologie. A já jim tam vyprávěl právě o vědeckém důkazu Boha. A teď tam vystoupila taková mladá dáma, měla nesmírně upřímná, měla krásný oči, těma se dívala opravdu, hledajte, tak krásně upřímně a řekla mi, ale já nepotřebuju dokazovat Boha. Já věřím v Boha a tím pádem vím, že je Bůh. No já jsem se jí zeptal, jestli někdy zkusila zajít mezi mladé lidi, třeba už v oktávě gymnázia, anebo zejména na vysoké škole,
na vysokou školu. Mm-hmm. A oni se jí zeptají, jak to dokážeš. Protože jim nestačí, že někdo věří. Jim nestačí, že je to napsáno v posvátných knihách. Pane docente, ten důkaz existuje. Je to pozitivní změna sebe samého. Ne. Je to šíření světla a lásky kolem sebe. No, tohle to je bude, to změnění atmosféry. Tohle vám bude říkat možná paní Foučková, protože já ji znám, ona toto takhle chápe. Ona napsala tu knížku Já. Jo? Čili to knížku jsem a druhý díl byl Já jsem. No, čili tam je důraz tam na to jsem, ne na to důraz rozumím, já. Rozumím, ale otázka je... Ano, mě to baví si s váma povídat. No ale počkejte. Já to viděl, že mě to bude otázka bavit. Je, jak dokážeme, že třeba vůbec Bůh je. To není přeci dokázaný tím... Dovolte mi otázku. No. Chcete to dokázat pro sebe? A nebo pro ty, kteří ještě nevěří? Příteli, když někdo věří tak, že odejde třeba do Himalají, do bezdomoví a tam bude 30 let žít a bude přemýšlet a bude si navozovat, řekněme, ezoterické stavy. Teď víte, že se to dá i navozovat nějakým způsobem. Jo? Mám na mysli třeba vize. Jo. Tak když tohle ten člověk bude dělat, myslíte si, že to je důkaz? Moment. Když jste mi, pane docente, neodpověděl, pro koho ten důkaz? Mě zajímá, jestli vaše vědomí, vaše srdce touží po tom důkazu. Bude to malinko rozvětvené. A nebo jestli naopak vy se snažíte vytvořit důkaz pro ty, kteří by byli jinak odkázáni pouze na onu pofiderní víru. Ano. A pokud by platila varianta číslo 1, že ho chcete pro sebe, ano, pak tedy se dovolím zeptat, jaký byl charakter toho vašeho mystického, nebo nemusíme říkat, prostě onoho zážitku. No. Dokonce jste hovořil o dvojím vstupu do nevědomí. Ano. A to je samozřejmě to, na co já se tetelím a těším. Ano. Ale pro koho je tedy ten důkaz? Ten důkaz byl pro mě, protože já potřeboval jistotu v Boha. Já, protože jsem prošel vědou, která musí mít, když něco tvrdí, dokazatelnou jistotu. Prosím vás, já vám jenom řeknu, v čem je ta dokazatelnost. Dávejte na to dobrý pozor. Ten mystik, když tam bude přemýšlet a bude mít vizi, tak vždycky on ji bude chápat podle toho, do jakého pozadí ta vize přichází. Osvícení není stejné. Když budeme mít oba osvícení, tak záleží na tom, co už v sobě máte, jakou úroveň poznání v sobě máte. Podle to osvícení bude interpretováno. A já už jsem vám naznačil, že v celé historii lidstva měli lidé nesmírně primitivní východiska. Teď víte, co všechno bylo uctíváno jako numinózní nebo božské. A co teď vy, když už dospějete potom k takovým těm fázím buddhistů, jo, což je vysoká úroveň, že jo, ty dneska jsou a přemýšlejí a tohle všechno. Prosím vás, on nemůže, ten člověk, touto cestou se dostat pod jevový svět. Totiž vtip je ten, že věda tím, že vytvořila kognitivní technologie, prosím vás, ale tohle je podstatný. Pomocí těch kognitivních technologií se dostala tam, kam by se nikdy člověk jen svými smysly, jenom pozorováním těch jevů, nikdy nedostal. Čili my jsme se dostali, představte si, že my dneska můžeme pozorovat, zkoumat reliktní záření, které k nám stále běží z velkého třesku. Čili my nebudeme hovořit jenom, že svět začal. Z domnělého velkého třesku. A nebo, pro mě velký třesk není realita. Pro mě velký třesk je vysvětlující teorie vznikla za účelem vysvětlení, zjištění, rozpínání vesmíru. Ale čas, to už je náš, čas je náš výdobytek. Čas je objektivní. Objektivní v našem vnímání. Ne v našem vnímání. V našem typu montážního bodu v našem světa. Právě že ne. Víte, čas je stejně objektivní jako
já bych řekl, že objektivnější je prostoročas. To znamená, vás mate, že třeba v teorii relativity se píše a jsou to krásné úvahy, jsou o to napsány dobrodružné příběhy, jak vylétne raketa a vrátí se, tady zatím uběhne takový čas, tam takový. Je to jinak. Tohle je všechno vysvětlitelný vědecky, ale musím vědět, o čem mluvím. Protože když používáte, prosím třeba vy, slovo, řeknu, hmota, energie, informace, Bůh, spiritualita a tak dál, tak vždycky si uvědomte, že to patří do nějakého pojmového systému, do nějaké teorie a ten musí být prověřitelný. Nesmí být fantastický. A nebo když je, no tak pak jenom věříte. Vtip je ten, že na tyhle tu, jak dokazovat věci, na to přišel kdysi z části Popper, Karl Popper. A když se to doplní ještě Jungem, ovšem to je na výklad tohle, to, co vám teď říkám, tak pak vykládáte i to vnější, co k vám přichází z vašich smyslů, ale i to vnitřní, co k vám přichází, chcete-li tedy z vnitřního, z vnitřních zážitků. To jsou ty hluboké sny, vize, jo, osvícení. Možná kolektivní nevědomí. No samozřejmě kolektivní nevědomí, že do toho patří, do toho výkladu. Akáša. No, takže jenom, abychom si... Mně se velice líbilo to vaše vysvětlení, to zdůvodnění, že jste to potřeba... Ano, tomu rozumím, to je vlastně součást toho vašeho osobního, neskutečně zajímavého příběhu, že vy jste to potřeboval pro sebe. No. Že prostě to je to krát. Vy jste byl dokonce členem spolku Sisyfos. Nebyl členem. Nebo... Oni mě brali spíše jako gurua. Ano. Oni mě vyhledávali, protože já mluvil jim, jak se říká, z duše. Ano. Ale já nikdy ve spolku, já byl kritický, jak víte, později jsem se s nimi velmi rozešel a dá se říct, že jim vytýkám, jejich představitelům, ano, jejich mluvčím, třeba Jiřímu Grigarovi, to dřív byli moji posluchači, tyhle lidi všichni. Co mu vytýkáte? Třeba Grigarovi. No Grigar si představuje, že poznání vědy je jedna kolej a poznání víry křesťanskou, to on vyznává křesťanskou víru, že to je druhá kolej, který pořád vedle sebe běží. Představte si, že pořád vedle sebe a nikdy se neprotnou. To znamená, obojí mluví o té skutečnosti, ale nikdy se neprotnou. No prosím vás, takhle to přesně, takhle to vůbec není. To je ono se protnou. To se neprotíná pouze v racionálním uchopování. To se právě protíná v racionálním uchopování, když víte, že třetí teoretický svět vždycky musí být jak pro vnímání jevů těch smyslových, tak pro vnímání těch jevů vnitřních Popper a Jung. To se právě protíná. A tohle je ten důkaz, na který pořád hledají. Víte, že na něj nikdo ještě nepřišel. Pane docente, co se stalo ve vašich 70 zhruba letech? No, 69. Tam hrály roli i nějaké jako zdravotní problémy. Vy jste měli ischias, jestli se nemýlím. Tam se, co se to vlastně začalo dít? No, to byla úžasná věc. Lejte. Co se prosím? Ovšem musím vám říct, že 9 let předtím, když jsem přišel, já byl 20 let v rybářství, kdy já nesměl přednášet, mě byla zakázána činnost, protože jsem byl stranicky nebezpečný člověk. Jo? Čili strana mě zlikvidovala, že jo? A šel jsem pěkně, než jsem jezdil na bagru, pak se mi zhroutili záda, ischias, a dovolili mi milostivě, že můžu dělat technika. Tady se mi najednou, všimněte si, hodila stavařina, kterou jsem předtím vystudoval. Čili já byl překvalifikován na stavebního technika. Jo? No ale to je vám jenom říkám, abyste viděl, že když jsem se vrátil z tohohle toho, řekněme, exilu, anebo z toho, řekněme, trestu, tak osvícení, které přišlo, bylo to nejprve osvícení v podobě mého posledního soudu. Já jsem prožil... Bylo to v bdělém stavu, nebo? Ne, v bdělém stavu.
Co se, můžu poprosit i třeba o konkrétní popis? No, tak jestli chcete, já vám to naznačím, ale musím začít ještě kousíček předtím. Já si myslím, že tohle třeba pro mě je tohle úplně nej... Já to říkám taky vám, ale každému to jsem mohl vysvětlit. Hejte, představte si, že já jsem se vrátil z toho rybářství a jako rehabilitován jsem se vrátil na vysokou školu ekonomickou. Protože naposled tam jsem byl zaměstnán na ty ekonomický, a tam jsem byl poslán jako nepřítel, jo, že nesmím dále vykonávat. Já to mám napsané, já mám na to na všechno doklady na tohle. Víte? No tak, když jsem se vrátil... Po roce 68. Po roce 68 jsem byl poslán na těch... A po 20 letech... Jste byl rehabilitován. Takzvaně. Jsem se vrátil... Jo, a byl jsem rehabilitován na té vysoké škole ekonomické. A teď si představte, já jsem si zkusil zapřednášet, protože já byl vždycky výborný přednášet. Ale to se nevytahuju, ale to vám řeknou i moji bývalí posluchači, kteří dneska chodí ke mně na přednášky, přestože jsem jim přednášel, když jim bylo, řekněme, 20. Takový Grigarové. A nejen ti. Já bych mohl jmenovat celá řada významných dneska vědců, z nich se staly významné věci, no a já jsem to prošel na tom bagru. A nejen na bagru, prostě v tom rybářství. A teďka, hejte, teďka, když jsem se vrátil a já jsem si zkusil zapřednášet, ono to nešlo. Hejte, já jsem za tu dobu, ono tak jednak hodně věcí se změnilo a ono mi myšlenky nenaskakovaly. Když jsem vysvětloval, přestože jsem si přednášku připravil, musel jsem to číst a viděl jsem nespokojenost u posluchačů. Tak jsem si řekl, tak tady končíš a přejdeš do Akademie věd. Měl jsem tu možnost, přešel jsem do Akademie věd k svému známému profesoru Tondlovi, toho jsem taky kdysi dělal aspiranturu. No a začali se dít, ještě než jsem tam tedy přešel, zvláštní věci. Představte si, já jsem prožil takovou malou depresi, ale depresi jemnou. Jo? Když jsem si uvědomil, tak seš hochu na tom tak, že už ani přednášet nemůžeš, přestože tě to tolik v životě vždycky bavilo. A teď si představte, že asi za 3 týdny od té doby najednou začal příliv informace do mého vědomí a já nevěděl, odkud to je. Byla to takzvaná denní inspirace, jako v průběhu dne? Ne. Takhle. Mě se lidi ptali na věci, které jsem nestudoval a já jim brilantně přesně odpovídal. Představte si tohleto. Hlejte, já nevěděl proč. Můžete mi například nějaký? No tak fyzika se vyvinula, nebo ekonomii, tenkrát já byl na ty vysoký ekonomický, tak tam jsem řešil takové ty problémy von Hayek, nebo Keynes, víte, a všechny tyhle věci. A teď si představ, že najednou přišlo takové osvícení, že já byl schopen na to odpovídat, aniž jsem to předtím studoval. Já byl z toho divej. Víte, já jsem si říkal, je to zajímavý. To je hrozně zajímavý. Já to vzal jako hru, ale ona ta hra měla jisté pravidlo. Víte jaký? Já když bych se byl jenom pokusil si přisvojit, když jsem někomu vysvětloval odpověď, že to pochází ode mě, tak prosím vás, já ztrácel schopnost. To je zajímavý. Já ztrácel schopnost. Čili když jsem si ji chtěl uchovat, tak jsem vždycky řekl, odkud to mám, ale lidi mi nevěřili. A to bylo? To bylo, že to není moje. Vy jste to používal, ale zatím jste si neuměl odpovědět, odkud to přichází. Ano, ale přitom kdykoliv jsem to udělal, víte, jako že bych si to chtěl třeba přisvojit, já byl učen mravnosti a skromnosti. Víte, tam jsem byl učen jako... Já to nechápal proč, ale prostě tak to běžel a já nechtěl přijít o tuhle tu schopnost. To byla nádherná schopnost. Víte, kdo se mě, manželka ta se mě ptala nejrůznější věci a najednou já byl schopen brilantně jí vysvětlovat něco, co jsem ani, já se to tím vysvětlováním dovídal.
Chápete mě? No a teď si představte, tak tohle běželo. A teď jednou jsem si položil zvláštní otázku. Já jsem byl člověk, který dělal v kybernetice. Já jsem schopen optimalizovat systémy k cíli. Dokonce jsem některé reální systémy, ještě v té době, když jsem byl na vysoké škole, tak jsem prováděl tyhle optimalizace. A já jsem si teď položil zvláštní otázku. Jsi schopen optimalizovat ty systémy k cíli, ale nikdy jsi se nezeptal, jestli ty cíle jsou dobré nebo špatné. To znamená, jestli když k ním budeme směřovat tu optimalizaci, tak jestli se to z hlediska sebezáchovy člověka vyplatí, anebo naopak. A teď já tuhle otázku jsem si položil. A teď si představte, tohle se stalo, když mi bylo právě prakticky 60 let. A najednou, víte, jaké mi přišlo, já měl otevřený nevědomí, uvědomte si, že já jsem uměl odpovědět na otázky, čili já jsem uměl odpovědět i na tuhle otázku. Víte, jaký byl pokyn? To je zajímavé. Vem Bibli. A já Bibli neměl. Já ji neměl doma. Já ji měl na venkově. Tady ji mám doposud někde tam vedle Kralickou. Pane docente, bylo to na bázi vnuknutí? Čistě vnuknutí. Čistě jste to nebylo to, že by to byl hlas, nebo... Ne. Prostě jste vám, vás, ještě jedno, přicházela hejte, když, odpověď. Když dostáváte osvícení z boží sféry, nikdy ne hlasem. Prosím vás, když někdo řekne, že mu Bůh něco diktuje, to je jeho představa, tak to není. Bůh dává odpovědi takzvaným osvícením a vy z toho jste schopen, podle toho, co už ve vás je, jste schopen pochopit. A to velmi přesně pochopit. Já byl vědecky vzdělaný, uvědomte si. Já jsem nechápal jako mnich v Tibetu, jo, který není vědecky vzdělán, to znamená v tom ověřitelném poznání vzdělán. Jo. Já byl vzdělán v těch disciplínách, kde se dokazuje, ne jenom věří. Já říkám nejenom, já nikomu víru neberu, já každému ji přeju. Protože je lepší je jakákoliv víra, než chcete-li to, co já říkám, prožívá ten ateismus. Jo? No a teďka tohle to najednou, představte si, mě začalo, mě řeklo, vem Biblii. Tak já se rozjel po Praze hledat Bibli, sehnal jsem ji, vrátil jsem se a já začal číst Genesis. To je něco, co zrovna mě zajímá, protože to je vznik světa, judaisticky vysvětlený, nebo křesťansko-judaisticky vysvětlený. A já žas, jak je to krásně napsané. Já jsem se 9 let snažil přeložit potom Bibli do vědeckého jazyka, abych nakonec byl znovu vnořen. To bylo to druhé vnoření, kde mi bylo ukázáno, že to není tak. Že to jsou metafory, ale důkaz je něco jiného. Čili pozor, tohle je to je ta zvláštnost toho mého poslání, potom, která vznikla. Já jsem prožil v tom prvním setkání s Bohem poslední soud, svůj. Víte, to bylo úžasné, to si neumím představit. Já šel cestou zpátky, ne od vzniku jako světa nějak dopředu, ale já šel zpátky odteď a vracel jsem se do různých etap. Pak jsem překročil svou vlastní etapu a překročil jsem tedy do etapy člověka, já došel až k tomu biblickému Adamu a musel jsem se dostat, představte si, tak jsem to tenkrát chápal, až k tomu člověku původně stvořenému, který ještě neudělal chybu. To znamená, říkal se tomu prvotní hřích. A teprve, když jsem překročil tohle, tak jsem zjistil, že je mi odpuštěno. Slyšíte mě? Mě byly odpuštěny provinění, protože já se k ním vždy doznával. Ta cesta zpátky totiž byla cesta mých poklesků.
A tam všechno, hejte, já to zapomněl často, já všechno prožil zpátky a vždycky tam bylo, já měl svobodnou vůli se rozhodovat. Uvědomte si, až jednou budete prožívat poslední soud, to není, že s vámi Bůh nějak jako mluví, anebo tohle. Člověk projde tím, co prožil, a záleží na tom, do jaké míry je schopen tu svoji účast pochopit. Hejte, já nikdy jsem neudělal to, že bych to schodil na nějaký spoluvinník. Rozumíte? Když já byl ateista, žil jsem naplno, jak se říká, jo, já nebyl žádný, já nevím co, že jo. Žil jsem jako žijou všichni lidi. To znamená, hříchy, to byla běžná záležitost, třeba lhát. No to ne. Lhát, jak víte, jsem nemohl už. To už jsem byl poučen předtím, když jsem prožil tu katarzi. Já prožil tu katarzi, než tohle přišlo. Je tam důležitá ta krátká etapa, kterou jste v náznaku označil depresí? Vy jste si prošel krátkou, možná se tomu říká temná noc duše? Hlejte, já měl... Potom, že když jste zapochyboval o sobě, že už nebudete schopen učit, a kdy vlastně i ta trošku pícha vědce, pícha ega, nebo sebepředstava byla nabouraná. A tam pak se tohle otevřelo? Já spíš jsem tu depresi prožíval v tom, že jsem stále nevěděl smysl. To bylo to, víte, jako ten smysl života. Jestli má smysl vůbec žít, jestli má smysl se o něco snažit, když umřu. Já jsem teď na mysli přímo jakoby tu reakci na to zjištění, že poté, co po roce 89 už zase jste mohl přednášet, no, no že to takzvaně nešlo. No ale já byl pořád ještě ateista. Já teprve jsem se setkal s čím si s tou hrou mezi, řekněme, já to nazvu mezi Bohem a mnou. Jo, kdy mi bylo přes paměť, všimněte si, jak je důležitá paměť, protože to nevědomí, to je naše společná paměť, která nás propojuje až k Bohu. Ale ne k Bohu na zemi. Prosím vás, to vás propojuje až za velký třesk. Ten celý ten vývoj má smysl od začátku. On má směr k tomu, aby vznikly bytosti, jakési diferenciály, nebo jiskřičky se říká Boha, aby vznikly, čili to zvíře ještě není, protože nemá tu pojmovou úroveň. Na počátku bylo slovo, slyšíte? Slovo bylo u Boha a Bůh byl to slovo. Ono ten Bůh opravdu z tohohle toho pohledu se jeví jako všezahrnující. Inteligence. Jo? Celá paměť, radši říkám, paměť. Jo? Má obrovskou vůli. Jak to, hovořil jste o tomhle, o téhle cestě zpátky, až před prvotní hřích, bylo to v průběhu výkonů všedního dne? Nebo jste si někde sedl a upadal jste do nějakých malých to jsem byl, transů? Nebo... Tohle ta první, to je ta první vnoření. Ano. Tak prosím, to bylo ve spánku, já vždycky, předtím jsem si pročetl nějaký věci a podobně, pak jsem si lehl do toho, do postele a pouštěl jsem si na uspání třeba Svobodnou Evropu, jo, tu jsem, a pak pomalu jako šlo na mě takové tohle, ale tentokrát jsem si předtím promýšlel pln dojmů z toho, z té katarze, kterou jsem předtím už prožil, víte, té katarze. To znamená, když jsem zjistil, že musí být Bůh, jak jsem zjistil, protože ten Mojžíš to nemohl mít sám ze sebe. A já, když jsem čet to, co se mu připisuje, i když on to nenapsal, ale napsali to jaksi z jeho následem, asi 15 lidí je to, co se kryje značkou Mojžíš. Jo? Teď ani Ježíš nemá žádný autentický spisy, ale napsali to evangelisté, rozumíte? Jo? Čili vždycky je tu nějaký výtvor, který dali dohromady třeba učedníci. Někdy dřív ještě ani se nepoužívalo písmo, víte, takový v tom smyslu, aby to bylo na papíře. Že? To se tradovalo předávání. Takže vy jste ulehl vlastně v tomhle stavu? Já jsem stavu. Ulehl a tohle, co jsem vám teďka vyprávěl, přišlo. Jo? Předtím jsem se zabýval ovšem tím
těmi úvahami o tom, jestli je dobro, zlo. Jo, byl jsem naveden k té Bibli, tu Bibli jsem si opatřil, jo, přečetl jsem to. Šel jsem, představte si, do kostela pod Petřiny, do Břevnovského kláštera. Tam jakoby, hejte, zase jakoby skoro zázrakem začínala mše. Já ji prožil, hejte, byste viděli, jak jsem ji prožil. Já jsem se jako nejdřív vracel k tomu svému původnímu křesťanství, tak jak jsem v dětství byl vychován mojí velmi věřící matkou. Jo? A dlouho 9 let, slyšíte mě? To je dlouhá doba. Jsem se od tohohle toho, když jsem zjistil, že mě Bůh odpustil, tak jsem se pokoušel Boha dokázat z toho, jako z té Bible. No a přišlo druhé osvícení po 9 letech. Kdybyste viděl, co jsem provedl, víte, já provedl hrozný věci. Víte, já když jsem se vrátil z toho prvního, z toho mého posledního soudu, tak ono to ještě běželo tak trochu, ono to nezmizí hned. Ono mi to běželo ještě dál. Víte ty, to dění, a teď si představte, co já jsem udělal. Já jsem chtěl ze svého těla odstranit to, co do toho původního člověka nepatřilo. A já jsem hledal, co vlastně to je u mě. A víte, co to bylo? Korunka na zubu. Já mám hrozně dobré zuby. Já mám jen své zuby. Ta byla cizí pro moje tělo. Já jsem šel, vzal jsem kombinačky. Já jí stah. A teď najednou jsem se zase uvědomil, a ono mě tam zbyla taková špičatý kus a já jsem tam pořád, jazyk mi tam šel, já se zraňoval, teď jsem řekl, na co budeš kousat, když ty jsi si způsobil, že vlastně nebudeš jíst. No dobrá, tak to jsem si zjistil. A teď si představte, já jsem tak silně uvěřil Boha. Hejte, já mu chtěl z vděčnosti dát najevo, že jsem schopen za něj položit život. Já jsem vyndal zabiják, nůž ze šuplíku v kuchyni. Já ho obrátil proti srdci a já zatlačil. Představte si, ono to narazilo na žebro, ten zabiják. Neproniklo to mezi to, ale začala mi týct krev. Já musel rozepnout pyžamo. To jsem byl v pyžamu. Máte tam jizvu ještě? Trošičku jizvička tam je, ale nepatrná. Jo? Ale představte si, v tu chvíli se vracela, protože já tohle všechno jsem manželce vyprávěl o tom posledním soudu a ona odešla do zaměstnání a teď ona si uvědomila, doví, co se děje doma, tak se vracela a teď mě uviděla s tím krvácejícím od srdce. Jo? Ty jsi se chtěl zabít. A já jsem začal najednou druhý den, když manželka odešla do práce, jsem začal hledat, jestli v mém těle není něco, co nepatří do těla toho Adama, původního člověka. Víte? A víte, co jsem našel? Já jsem našel, že jediná věc byla pozlacená korunka na mý stoličce. Hejte, já vzal kombinačky a šup, a už byla stažena. No jo, ale teďka najednou, já jsem se na to podíval, tohle běželo všechno nevědomí, a já jsem se na to podíval, teď jazyk se mi na to pořád hrnul, to bylo, víte, bylo tam takový hrot, a ten jazyk se o to zraňoval, a já jsem se říkal, člověče, ale na co budeš kousat? Jo, teď, ta stolička tam není, ta umělá teda, víte, ta nasazená. To byla první, kterou jsem udělal. A řekl bych, tohle jsem všechno pochopil a při tom druhém setkání s Bohem. Já to nechápal. Ale nejen to, představte si vážení, a to byla největší nepochopitelná věc. Já jsem vyjmul z
kuchyňského šuplíku. Nůž zabiják. Špičatý nůž. Víte, tak ono to v těch sadách nůžů bývá, i když to málo kdy k něčemu je dobrý. A víte, já jsem ten nůž obrátil proti svému srdci, vážení. A já zatlačil. Víte, ono to narazilo na moje žebro. To znamená, nesklouzlo to mezi žebra, víte, aby to až se dostalo do srdce. Proč myslíte, že jsem to udělal? Já to dneska vím, tenkrát jsem to nevěděl. Takže furt jsem se musel manželce vymlouvat, proč jsem se chtěl zabít, když já jsem se vůbec zabít nechtěl, abych je opustil. Vážení, já jsem dával Bohu najevo, že mám takovou už znalost Boha, že jsem za něj ochoten položit život. Víte, mě tam pořád ještě do toho vstupovala taková ta křesťanská znalost oběti Ježíše Krista i jiných lidí. Chápete mě? A já jsem to prohlíd. A v tu ránu otvírá dveře manželka, která se vrací z práce, že byla divá, co se se mnou stalo, v ní nikdo nemohl poznat. Moje rodina mě nepoznala, protože ze mě se stal jinak myslící člověk. A ona, proč jsi se chtěl zabít? Víte, proč jsi se chtěl zabít? Co pak vám někdo porozumí? Já tomu nerozuměl ani tenkrát sám. A víte, co jsem na ní ještě chtěl? Úplně nesmysl. Že bychom měli přijmout syna, na kterého jsme čekali, nazí. Protože já jsem necítil stud, já jsem se cítil jako Adam před spácháním toho, řekněme, věčného hříchu. Teď já na ní začal trhat bluzu. No ona utekla do kruhu. Já jsem se sklidnil a uvědomil jsem si zase, že je to nesmysl, že jo. Víte, jak by ten syn koukal, kdyby jsme oba ho přijímali nazí, že jo. No jak uzvěte, ale jenom ať jste viděl, co jsem prožil, a všechno tohle se mi potom teprve vysvětlilo při tom druhém vstupu. No a tak co byste řekli, že udělala rodinka moje? No, to, co byste udělali jistě, kdybyste... No, podeď. Hledajte, za chvilku přijela sanitka z Bohnic a mě řekli, oblíkejte se, nemáte čas. Hledajte, já jsem si na pyžamo natáhl oblek a oni mě tam k té jejich sanice, jak zločince, tak oni mě tam tu hlavu strčeli, jo, a už jsem vrčel Bohnicu a už jsem byl na příjmu. No a samozřejmě, že mě přijali. Víte, to nikdo. Počkejte, ale víte, ten psychiatr, oni mají zákonnou povinnost pomáhat lidem, o kterých si myslí, že jsou nesvěkávní. No, a teď rodina o mě samozřejmě myslela, že jsem nesvěkávný, proto se souhlasím. Že já jsem protestoval, já jsem říkal, hejte, já vím, jak to probíhalo za socialismu v psychiatrických léčebnách, já to všechno mám pročtený, já jim říkal, hejte, já proti tomu protestuju, ne, nic, rovnou, hejte, píchli mi tam, to taky, že jo, injekci bez souhlasu samozřejmě, a mě vypadly 3 dny z mé paměti, a víte, co mi nevypadlo? A dělali, co dělali? A 3 dny jsem vůbec nevěděl, že jsem žil. Mě manželka říká, já za tebou chodil, ať si mluvil s těma lidma. Hejte, ty 3 dny mi vymazali pomocí, jak vám dávají metody, jaký vám dávají léky, aby byli tekutý. A ještě je musíte zapít. Protože oni zjistili, že některý lidi, když to dávali jako pilulku, si to schovali za zuby. A když odešli, jak to vyplivli. No? Tak aby vás donutili tohle. A teďka ale, a po druhé ještě vám jenom řeknu, samozřejmě zase to též, já blbec, to víte, že se to, já jsem chtěl, víte, člověk, když tohle prožije, tak chce rychle pomoct lidem. Tohle je ta chyba. A víte, já jsem se chtěl dovolat mojí manželky, i když neměl telefon na venkově,
A já jsem věděl, jak to probíhá v té kosmické paměti. Já jsem to prošel, jak to tam běhá. Víte, já jsem věděl, jak se vracet v čase. Všechno s tím jsem přišel a teď já jsem to pomocí skupinového telefonu napíchnutím na synův mobil, jsem se chtěl dostat do té sféry, kde se šíří ten signál. No samozřejmě, že jsem, to jsem byl na omylu, protože já už jsem tam nebyl, já už byl na zemi. No a teďka si koukal, co se to děje, ale to tam viděl šílený věci. No. Pořád jsem to tam se snažil dostat k té manželce, že já vím, že se můžu dostat bez telefonu v té paměti Boha, kam chcete. Hej, Bůh mě ukázal, jak běžel vznik vesmíru. On mi neříkal, tak to bylo. Já to prožíval. Chápete mě? Já jsem nechtěl zabít. Já jsem dával najevo Bohu bezmeznou lásku, rozumíte mi? To nebylo touha sebe zabít. Jo? Já ukazoval, jak silně teď mám jistotu Boha. A já mu dávám najevo, víte, tu ohromnou lásku. No, kde pak by mi uvěřila tohle? No a víte, co se stalo potom? To je to nejzajímavější. Já jsem hned předtím jsem volal syna, že mu musím sdělit něco, co je naprosto zásadní. No, tak se s manželkou jako dohodli, že ten dědeček se úplně změnil a že mu musí být pomoženo, jestli chcete, lékaři. No a co myslíte, že se stalo? Odvezli mě, proti mé vůli samozřejmě, do Bohnické léčebny. No to byla nádhera. Já jsem se dostal mezi lidi, člověče. Oni za mě tam všichni chodili, abych jim vysvětloval věci, které vůbec, protože já měl otevřený nevědomí. To ti lékaři nedovedli. Medikovali vás? No medikovali. No, a tak... nezastavilo to ten proces? Nezastavilo. Představte si, že tohle přežilo, ale když mi dávali ty nejsilnější dávky na začátku, tak mě vypadly 3 dny, dodnes nevím, co jsem dělal, prej manželka za mnou chodila, já jsem se s lidma prej bavil, ulehal jsem, slékal jsem, ale já z toho nepamatuju, protože to jsou psycholeptika. Víte, tam vám vymažou krátkodobou paměť, protože oni si myslí, že to je příčina v té krátkodobé paměti. Ale co se jim nepodařilo vymazat, je ta dlouhodobá paměť, chápete, ta zůstala zachována. A teď já toho využíval a oni z toho byli diví, nešťastní, protože ti takzvaní pacienti v Bohnicích, víte, to je nádherný areál, byl jste tam někdy? No, na návštěvě. No, já tam někdy z nostalgie jsem tam zajížděl, víte, podívat se na to, protože pro mě to bylo, víte, to bylo ve velkém to, co jsem se potom pokusil předtím budovat, ty stromy a rostliny, víte, já tady měl ráj, takový malej kousek. Jo, to jak se vám ukazoval ty zahradový. No, tak tam je to 20 hektarů park, mě tam bylo dobře. Já jsem si říkal, tady jsou lidi skoro hodnější než ti, co jsou za zdí. No a teďka já neměl žádný příznak, já neměl žádný potíž. Je tam, lidi si museli zapisovat, co je, jako, jaký měli deprese, co je. Já žádný neměl. Já byl úplně šťastný. Takže podezřelej. No podezřelej za každou cenu a teď oni si zvykli, že nemám co. Já jsem říkal, já nemám co bych zapsal. Co vám tam mám napsat? Vždyť já jsem to rád. Jiní lidi si stěžovali, že třeba mají málo masa. Já naopak, mě to přesně vyhovovalo. Já jsem tam byl rád. A ještě navíc jsem tam měl, hejte, tam lidi, když už šli, jako měli jít spát, tak oni ke mně přišli, shlukli se v kuřárně. Představte si, v kuřárně. Já už nekouřil v té době. Takže já do 50 let jsem kouřil, pak už ne. No tak tam jsem přesto, že tam bylo nahulý. No. Tam jsou takové tmavě oranžově vybarvené stěny? No to asi je pavilon od pavilonu. No to jsou různý. Ano. Já jsem tam objevil, představte si, takový divadlo za branou se tomu říkalo, tam se někdy, tam přicházeli i normální teda herci, ano. A hráli pro tyhle ty psychické, tak já, tam byla místnost, kde jste si mohl přilepšit, když jste měl peníze, tak jste si tam mohl dát kávu, mohl jste si tam dát
něco, jako co, co rád jíte. No a já jsem si to nazval sám pro sebe Bar Honolulu. Tak já chodil, přesně, když jsem měl volno a když přišla mi návštěva, tak jsme chodili do Baru Honolulu. To bylo, to je to, tam ta místnost a tam jsou ty, tam je vymalovaný, víte, to je, to, to malovali právě ti psych, takzvaní psychicky nějak nemocní, ale ona většina lidí, víte, když je hluboce zkoumáte, a tohle říká Jung, to já Junga neznal ještě, víte, tak oni, oni, kdy u všech se dá najít kořeny v psychice, původní kořeny toho, že se člověk nějak tak či onak chová, jsou psychické. Hluboce psychické. Psychospirituální. No, to jsou ty hlubině psychologické, jo. Ano. Spirituální. No tak tohle takhle jsem tam prožil. No a tohle byl můj první vstup. A teď si představte, plynuli. Ty, já chodil, každotýdenně teda jsem chodil tady ve Zruči do kostela, jezdil jsem autem, jo. Tam jsem se setkal. Ale to bylo až po druhém, jo, po druhém. Když jsem se vrátil, tak nějakou chvíli jsem to dělal, kvůli i matce, protože ještě žila. Dělal znamená, docházel tam? Docházel jsem, ano. I s ní jsem tam byl. Jako, ale pak jsem si přeci jenom, víte, pořád klad tu úlohu, jak toho Boha dokázat. Já ho neměl dokázanýho. Já jenom... Pardon, docházel jste do kostela? Nebo jste ještě zpátky? Do kostela. Do kostela, ano. A jak jsem byl dlouho v tom ústavu? Byl jsem tam asi 6 týdnů a pak mě ještě doporučili léčení u obvodního psychiatra. Řekli, jaký mi má dávat psychedelika. Jo? Jo? No tak já to, víte, že jsem to tentokrát jsem to poctivě prošel. No já tam byl ještě jednou, po tom druhém vstupu. Opět. Opět. A to teprve bylo. Myslím teda, ten druhý vstup, to bylo to nejhlubší, co jsem v životě prožil. Tohle nic není, tohle, co jsem prožil. To prožijete taky. Poslední jsou každého čeká. Žádná apokalypsa, mrtví budou z hrobu vstávat a objeví se na obloze, víte, Kristus a teď ono kolidovalo, jak by se mohl objevit, třeba proti nožcům, víte. Rozumíte mi, jo, když by se sestupoval z nebe, to jsem myslel z hora. Jo. A tak dál. A past tak dál. Doslovných výkladů. Ano, no doslovných. Ono tak to tam je vyloženo a no. Tenkrát se to tak chápalo. Ano. To není, víte, tohle, to potom, když si to vylepšíte už podle nějakého dalšího poznání, už trochu vědeckého poznání, tak víte, že tak to být nemůže. Že třeba nemůže Ježíš vstoupat s tělem, potrhu s tělem, tělesně, na nebesa, vstoupil a ty za ním dívali se a Maria byla vzata. Všimněte si, ten maskulinismus, jo? To ještě ano, navíc, ano. Jaký v tom je. Ano. Ale tohle mám do detailu, protože to já vám říkám zlomečky. Rozumím. A to, takže vy jste, a co se teda pak dělo? Takže pak vlastně jste se vrátil takzvaně do občanského života. Tak, přešel jsem na Akademii věd. Ano. Já byl 10 let zaměstnancem Akademie věd. Tedy v 90. letech? Když jsem se vrátil, no tak od 60. od svého 60. do toho... Ano, po revoluci, jo, prostě jo, jsem, jo. Tohle všechno je po revoluční příběh a po revoluční příběh. Když jsem odešel z té vysoké ekonomické, protože tam se mi to nevedlo, přišel tenhle ten vstup do nevědomí, ten první, a já jsem potom z té vysoké ekonomické přešel a 10 let jsem působil v Akademii věd. A zároveň jste pracoval s tou knihou Genesis. Já jsem zároveň samozřejmě pracoval s knihou Genesis a pracoval jsem, já přečet spoustu knih. A zpracoval jsem na takzvané teorii všeho. Teorie všeho znamená komplexní výklad i soucna. A je to sen vědců a fyziků? To je sen vědců, velkých a největší věců, mozky se nad tím zabývají. Zabývají. Ano. A teď si představte, že tuhle tu teorii jsem, dá se říci, dovedl, no prakticky, ale to je, no, na milimetr,
pak dneska ji umím dokázat, že jo? Ale teď si představte, že asi tak právě blížil se ten rok, to je pro mě nejvýznamnější rok mého života, když mi bylo těch 69, bylo to z 3. na 4. srpna, z 3. na 4. srpna. To je moje znovuzrození. Znovuzrození. V jungovském slova smyslu. Nový člověk. Tohle je nic, co jsem vám říkal. No a teď zase jsem začal, když jsem dělal na té teorii všeho, začal pociťovat příliv informace. Já zase uměl vysvětlovat i na té akademii věd, představte si, lidem, kteří na tom dělali, to, co oni dělali a nevěděli, jak dál. Já nevím, teď rozumíte. To znamená, oni se tomu strašně divili, jak to, že to znáš. Vy jste měl přístup k těm nitkám, vy jste prostě vnímal ty nitky těch problémů. Ne, mě šel, znovu se otevřelo to nevědomí, ta nevědomá paměť, jako před tím prvním, jenže poněkud vejš. A teď si představte, že takhle jsem jednou seděl nastláno před sebou papír, protože vždycky jsem si před spaním zapisoval myšlenky, abych je do rána nezapomněl, jo? Protože to se někdy stává. Že člověk má dobrý nápad, tak si ho třeba zapisoval, tak jsem si zapisoval. A najednou mě začaly přicházet pokyny. Ty pokyny byly fantastické. Můžu vám to naznačit ještě? No, teď já úplně ani nedutám. Dobře. Hejte, ty pokyny byly, když jsem dělal na teorii všeho, teda, jo? Nevěděl jsem, jak to tohle to všechno. Zase mi přišlo, vem Bibli, znovu vem Bibli. No já ji měl, teď já mám Bible tady a v Praze už nakoupený. A tu jednu jsem měl už dávno předtím, protože já musel vždycky vědět, znát to, s čím polemizuju. Když jsem byl ateista, já jsem znal Bibli. No. No ale já jsem ji rozuměl poněkud jinak. No. A teď si představte, teď krok za krokem mi přicházely takovéhle pokyny. A já jim rozuměl. Nebyla to slova. Hlejte, to bylo takový jako, jak bych to řekl, jako byste dostával myšlenky bez slov. A přitom vy je chápete, jako kdyby byly ty myšlenky do těch slov sformulovány. Vy jim přesně rozumíte a byl byste schopen je i napsat. No a teď, takže bylo vem Bibli. Tak já jsem si ji přines, manželka byla tady na venkově s dětma, já byl doma sám, tenkrát byla manželka doma, když jsem měl to první. Teď byla doma, teď byla tady. No, tak jsem si přinesl tu Bibli. Rozevřel jsem ji a teď byla, pokyn byl, přečti Bibli. No tak to jsem řekl, je to nesmysl. Ono bylo 10:30 v noci. A přečtěte Bibli, která má 1250 hustě psaných stránek a náročných stránek. To nejde číst. Přečtěte pozorně Bibli, prosím vás. Tak jsem řekl, tohle je nesmysl. Jo, to je úplně vedle. Ale přesto jsem tu Bibli otevřel a já ji začal číst zase od začátku. Hejte, když jsem došel asi tak na stránku 20 až 30, vím, že se tam jednalo o Abrahamovi, Izákovi zhruba, tak teď jsem se podíval na to, co jsem přečet. Bible takhle silná a já jsem z toho přečet něco, co bylo směšně tenké. Jo, co jsem řekl, teď je to nesmysl, teď ji nepřečtu. A teď přišel nový pokyn. Přestaň číst souvislý text a čti jenom jednotlivé věty, které jsou před odkazem označeným hvězdičkou. Tam jsou dvojí víte, hvězdičkou a křížkem. Jo? Před hvězdičkou. Tak to se zrychlilo. Jo, tak teď jsem, vždycky jsem jel, došel jsem k hvězdice, přečet jsem větu před hvězdičkou, protože tam obvykle je
něco významného, víte, když ty odkaz na něco dál, jo? Jste se napojoval na četbu jiných lidí, kteří ano, to ano, četli, ano. A vy jste to měli jenom jako body, ano, po kterých jako jste body, šel, po kterých jsem jako šel. Na horách jsou zapíchnuty ty větve, které koukají ze sněhu a nemusí být i značená cesta celá. Tak hlejte, tak já to takhle čet, tak zrychlilo se to. No jo, ale teďka nemoc. Hlejte, ono, musel jste najít tu hvězdičku, přečíst tu větu předtím, jako snažit se pochopit její smysl. Ale teďka víte, jak se blbě chápe smysl, když už nemáte ten celkový kontext? Jo, protože já jsem se nekoukal na žádný kapitol, já jel prostě, tady je jezička přečet, no a ještě to šlo. Hejte, když je to celá věta, tak jakž takž ještě to šlo. Jste to zatím ještě kontroloval rozumem. Předpokládám, no, že ano. Po chvíli došlo k jisté změně vědomí a dostal jste se do jakéhosi tranzu. No já byl v bdělém stavu, pořád, chápete? Ano. Já byl v bdělém stavu. Ano. A všechno jsem si uvědomoval. Ano. Občas mě napadlo... Což bylo ještě částečně na překážku. Ano. Teď jsem si uvědomoval, že mám odestanej gauč a že jsem v pyžamu, rozumíte, jo? Ano. A proč si nejdeš lehnout? Ale hledajte, já už nemohu. Teď si představte, já tak silně jsem byl jako už ovlivněn, že jsem si uvědomil, že nepřestanu, i kdybych měl při té četbě doslova umřít. Ale teď přišla změna. A víte jaká? To je šílený. Že mám přestat číst celé věty, a číst jenom jedno slovo, substantivum, které je v okolí hvězdičky nebo křížku. Už i toho, jo? No jo, tak já jel. Samozřejmě, že jo? A teď, víte, ono mě to někdy nutkalo. Co by se stalo, kdybych přečet celou tu větu? Kdybych neuposlechl, já nemohl neuposlechnout. Víte, já už jsem byl tak silně jako připraven, že to nešlo. A teďka já, víte, co to je pochopit substantivum? Bez kontextu věty? Když předtím bylo těžké pochopit smysl věty bez kontextu s celým textem? No hledajte, takhle jsem četl. Já jsem se potil. Prostě pod země doslova. Já musel vynakládat úsilí, abych samozřejmě neusnul, ale zároveň jsem si pořád snažil pochopit smysl těch slov a smysl těch vět předtím. Víte, a tohle byla zrovna ta chyba. Že ono to nejde. Já myslím, teď rozumíte. Já jsem chtěl najít něco, co se tam najít nedá. A to mi potom později právě bylo ukázáno, jo, že tohle musím vytěsnit tyhle ty myšlenky z mozku, nepřímo ze své spirituality, abych pochopil to, co přišlo, když náhle moje místnost zmizela. A představte si, já jsem se přihradil, to je šílený, k té paměti soucna, z níž se to všechno vydařuje. Téhož večera v tom pyžamu? Tam, no jistě. Když jsem... Když uvadla ta četba. Když jsem čet, jsem postupoval a najednou prázdlo. Já už jsem neudržel tu vůli, takovej ten stav tedy toho vědomého. A já jsem se dostal do nevědomé sféry a přihradil jsem se přímo k Bohu. Prosím vás, já to vím, tohle. Já to vím s jistotou. Víte, to není, že Boha vidíte. Boha nemůžete vidět. Vy nevíte, jakou mi teď děláte radost, jak krásně odpovídáte na tu mou otázku z toho začátku toho našeho povídání. Přesně tak. No. To už není víra. No jo. Ale jenže já jsem dostal... A poslouchejte ještě chvilku. S jakou radostí? Vydržte to. S jakou radostí? No, a teď ještě vydržte. Tak takhle, já jsem... Představte si, já začal klást této paměti, která zahrnuje vše, co se v kosmu stalo,
teď běží a chcete-li pravděpodobně nebo s velkou tendencí bude, čili to máte nějaký prolnutí, tam čas přestává platit, vy víte všecko. Hled, tam vám, mě bylo sděleno všechno, na co jsem se ptal. Já jsem se ptal přísně vědecky, protože já dělal teorii vědy. Chápete, já chtěl odpovědět roli Boha. Hled, krok za krokem v té knížce ve všech to máte vysvětlený tam, jo, tyhle tuhle ten zážitek. Někde víc, někde méně. V téhle poslední, co jsem napsal, že tam je to nejvíc vysvětlení. No a to je to není tahle kniha. Já mám tu knihu, která se jmenuje teď napsanou Důkaz, vědecký důkaz existence Boha. Tohle je 8. kniha, tam to je 10. Rozumíme? Jo? Ale tohle je velmi dobrá kniha. Velmi dobrá. Tam je ten zážitek opravdu rozebrán. Takže vy jste začal klást ty otázky? Já začal klást otázky. A teď si představte, mě nešly odpovědi ve slovech. Já jsem prožíval tu paměť, protože v ní je všechno zachováno. Vy byste řekl možná Akáša. Když si vezmete třeba Lévi, myslím, napsal knihu, že jo, Akášická paměť, jo, no tak to je... A to je jedno. No, to je jedno. To jsou jako, pomocné. To je pomocný termín. Ano. No, čili já jsem to přímo tam prožíval, jak to běželo. Prosím vás, já jsem dostal úžasný vhled, jak se tvořil ten hmotně energetický svět. Protože všechny stopy po něm a to, co předcházelo teda, jo, tomu, tak tam je v té paměti Boha. Jak ní byl přiřazen, já bych řekl, víte, jestli jste někdy slyšel holotropní paměť, že v každém prvku soucna je paměť toho celku. No, čili u mě jako prvku přiřaditelným v tomto smyslu k tomu soucnu, v tomto smyslu. My lidé jsme přiřaditelní k Bohu, protože máme tu sebereflexivní paměť a chcete-li tu individualitu, to já, jako má Bůh. Víte, že tahle celá ohromná paměť, z ní se to všechno vynořuje, je naprosto vědomá a dá se s ní samozřejmě mluvit, můžete ji oslovovat a ona reaguje. To je a nikdo nám to neřekl, pane docente. Nikdo nám to neřekl. To by nás měli učit od mateřské školky. No měli. V osnovách minister školství by to měl vydat. Říkáte to moc hezky, ale ona místo toho se vykládá sice taky o velkém třesku, ale tak, jak si to představují materialisté a mluví také o evoluci, ale tak, jak si to představují neodarvinisté, jako je třeba Richard Dawkins, jo. A to je právě to zkreslení, to je tam učeji, to je učeji. A na druhé straně, pozor, ale na druhé straně je učeji naivnímu výkladu v chrámech, v těch kostelích, tam dědeček a babička sedí a oni tomu tak rozumějí, oni si na to zvykli. Já jsem se setkal se spoustou význačných duchovních činitelů, jo, kteří nedají na to sáhnout, že se tam nesmí ani slůvko změnit. Jo? A vy jste byl tedy v tom stavu toho přímého napojení a teď jste vlastně začal jakoby tak, jak byla duše, mysl a vědomí naučeno, klást sobě... Ne, já byl mnohem dál. Já jsem dělal na teorii všeho. Ano. Já potřeboval jenom doťuknout. Tak. A povězte mi třeba něco, co vám doťuklo. Jak jste to vlastně, jak přišla ta odpověď? Odpověď nepřichází slovy. Odpověď přicházela celým dějem. Tak, jak to v té paměti Boha, v té vědomé paměti, která se nám podobá, k níž jsme přiřaditelní, tam to je. A já to přímo prožíval. Přímo jsem to prožíval při tom přiřazení k této paměti. Ne slovy,
Chápete, já jsem to chápal podle toho stavu, té úrovně poznání, kterou už jsem v sobě měl, já byl mimořádně připraven. A už v tu chvíli jste si říkal, toto poznání chci vynést. Toto poznání chci... To ještě ne. To vám hned za chvilku řeknu. Hejte, nic takového, ale všechno by bylo vysvětleno. Víte, že já vám řeknu jednu zvláštní věc. Mně napadla i myšlenka na moji již dva roky zemřelou matku. Co s ní je? Víte, že jsem ji v zápětí viděl. Nemluvil jsem s ní. Byla už někým jiným částečně energeticky? Cože? Byla už částečně někým jiným? Ne, jinde? Člověk není někým jiným. Víte, lidi si představují úplně nesmyslně, jako když se setkáte se po smrti se svými předky. Prosím vás, to setkání je zvláštní. Když se s nimi setkáte, tak oni vám připraví, ti, kteří vás předešli, sebe v takové podobě, jak si toho člověka pamatujete, dokonce já bych řekl v takovém tom nejlepším slova smyslu předtím, když byl na zemi. Já neviděl moji matku jako dítě, já viděl matku dokonce v šatech, představte si, když se mi na ní nejlíp líbily, mám ji na fotkách, tak v těch šatech. Ale viděl jsem i její oči. Ty oči byly moudré. Já si nemluvil. Byly to takové vědoucí oči. Rozumíte mi? Vědoucí oči. No a teďka, tak tohle to probíhalo a představte si, když jsem tohle všechno prošel, tak přišlo něco, co změnilo můj život. Bůh, prosím vás, Bůh, tahle paměť mi dala otázku. Chceš umět dokázat existenci mojí, tak jako si dřív ji uměl vyvracet? A já to přijal. A to já potom skočil. A tohle bylo poslání, které jsem přijal. A teď si představte, že jak jsem tohle přijal. No ne, hned tam. Ale když jsem se vrátil, zase jsem prošel všelijakýma těma cestama, že jo, protože to už mě vůbec nepoznali ty moji známí. To bych vám musel vyprávět. Je to analogický, jenže to už jsem nevydržel tak dlouho v těch bohnicích, víte, to už jsem sám přerušil a řekl jsem, že na revers chci odejít. A oni, když jsem tam byl, jako, já nevím, asi 4 týdny nebo 5, jo, ale celý jsem to nevydržel, všechno jsem tam. Ale co se stalo? Já, když jsem se vrátil, mě zmizely všechny moje nemoci. To znamená, já měl 5 nevyléčitelných nemocí. Zase to bylo jasný. No tak třeba, jenom abych uvedl, tak já měl těžkou arytmii srdeční, že jsem nemohl popoběhnout za tramvají. Kdybych popoběhl 20 metrů, tak jsem měl s sebou lékaři předepsaný nitroglycerin, pentrité se jmenuje ten prášek, a to prej noste sebou, kdybyste náhodou udělal tu nepříčetnost, že byste popoběhl. Ale já, když popoběh, já nemohl chytnout dech, mě tady všechno bolelo. No nebo dál, měl jsem opakující se boreliózu. Já nevím, jestli víte, borelióza je infekce, kterou můžete dostat i od komára, takového toho, co v noci tak tence píská, jo, Anopheles, jo. A když je zrovna infikován, a zejména od klíšťat, tak můžete dostat boreliózu. No a to do vás rvou prostě dávky penicilínu, ale to jsou dávky. Tak to jsem 2x prodělal. Dál, měl jsem dnu. Já to věděl, jo, jsem to říct. Tu dnu. Ano. Tohle, já jsem třeba, když jsem měl autem předtím, tak jsem musel třeba po hodině jízdy zastavit, já musel vystoupit, protože mě tak nesnesitelně bolely kolena, že jsem musel je postupně jako rozchodit, víte, aby ta bolest
přestala. No samozřejmě, že jsem se měl spousty zase proti tomuhle tomu i prášky, ty jsem bral. Dál, měl jsem rostoucí cukrovku. To, co má manželka teďka třeba, tak rostoucí cukrovku, jo. Ale ještě ne na injekce, ale konstatovali, zvětšuje se to, brzy nastane. Nabral jsem proti tomu prášky a měl jsem konečně, to se mi už jako trvalo, ten ischiatický syndrom, že když jsem třeba se sklonil nad autem, nad motor, tak najednou už jsem se nemohl narovnat a už jsem byl, těžce jsem se dobelhal a byl jsem léčen, prostě injekce a chodil jsem na natahování, víte, na takový šikmý ploše hlavou dolů a kde si, co si já, na všechny koupele, víte, ty rehabilitace, jo. No a to a nemluvím, že mě pálila furt žáha a všechno možné. No a ty, tohle prostě... Víte, tyto nemoci náhle všechny zmizely. Po těch není stopa. Já jsem zdravý člověk. Je mi 82 a tohle trvá od toho mého 69. roku. Jo, teď všichni lidi jsou z toho zděšení. Ne zděšení, oni to neřeknou, ale prostě divějí se, jak to, že tenhle člověk, který hlásal ateismus a my chodili celý tu dobu do kostela a modlili jsme se, jak to, že zrovna on tohleto, hlejte, pane Igore, tohle není takhle. Dostáváte to, dostane to ten, kdo, jak se říká, na té zemi na to má. Když budete znát sebelépe fyziku, sebelépe, tak nemůžete udělat integrovaný paradigma celého soucna. Když budete znát sebelépe kybernetiku, totéž. Když budete znát sebe lépe hlubinou psychologii, totéž. A když budete znát sebe lépe teorii toho sociokulturního vývoje poznání, totéž. Až když to dáte dohromady a jste schopen to dát dohromady, rozumíte mi, jo? A vytvoříte něco jako skutečnou teorii všeho, to můžete tak klidně nazvat. Tak jste vytvořil to, čemu se říká integrované, já tomu tak říkám, paradigma soucna, v němž Bůh je bezpodmínečně přítomen. Tam nemůžete, bez něj to nedáte. Ono to prostě nedává jinak smysl. No nemůžete, neuděláte to, nevysvětlí to. Když víte, co lidi se z těch dílčích paradigmat všelijak pokoušelo k tomu dospět, nejde to. No ale tohleto mě bylo umožněno a to je moje, prosím, tedy teď vám říkám, to je moje poslání. Osvícení není totéž, co poslání. Poslání je mnohem víc. Pane docente, a ještě jestli můžu poprosit, mě tam ještě vlastně zaujal teď ten časový skok. Vy jste vlastně dosáhl tohle, ten druhý vhled, ten druhý stav. Ano. A jak jste se v tu chvíli jevil okolí? To znamená, že ráno vás našla žena a vy jste, nebo nějací další lidé a oni... Jak si jejich pohledem jste byl podezřele nadšený, no jo, mluvil jste z cesty. To jsem vám vynechal. Protože tak já vám to řeknu. Když to z jejich pohledu to tedy byla takzvaná druhá ataka. Tak já vám to druhá ataka. Ano, tak já vám to teda řeknu, když to chcete vědět. Představte si, že když jsem se z tohohle toho nevědomé paměti znovu vrátil, tak víte, to jsem udělal základní chybu. Já to chtěl hned oznámit manželce, která byla tady na téhle chalupě z vnuky, ale já byl v Praze. A víte, co pěšky, já... No, jo, ale počkejte, já jsem se tam naučil, ano, jak můžu v tom božském vědomí libovolně časem se přemísťovat, kam chci, co mě napadlo, tak já jsem úplně, já bych řekl, takový ten systém, jak je to uspořádaný, já bych mohl o něm přednášet, tak to jsem tam věděl a teď já jsem si myslel, že se mi to povede, když jsem se vrátil zpátky, že se mi to povede i tady, když už v té boží paměti při tom vnoření nejsem. A já začal, představte si, přes telefon, můj telefon v Praze na Petřinách,
Dokonce ještě byl skupinový ten telefon. Víte, se to, když že tam musíte hledat, abyste... Ano. Tak já začal... Chtěl jsem se přes mobil mého syna dostat do té sféry, že já vím, jak ty sféry vypadají, kde se dá sdílet ta paměť a chcete-li, můžete dosáhnout, ovlivnit na dálku. Vy jste potřeboval nosič. Vy jste se domníval, že to můžete použít jako nosič. Já jsem si myslel, že to trefím tak, jak to bylo. Ono to tak nejde. Ale já od té doby dělal. Ne, ale musí se to umět. Viděl entity ve vesmíru, které to podobně dělají. Já vám chci říct. Abych vás uklidnil. Prosím vás, já vyléčil řadu lidí z rakoviny a další. Prosím vás, tohle nechme stranou, protože já jsem najednou zjistil, že jako vedlejší efekt tohohle toho... Léčitelská schopnost. Schopnost. Já to nevěděl, člověče. Já o tom bych vám mohl udělat úplně přednášku speciální. Jo? A nejen to. Já jsem vysvětlil třeba to, co se dělo, jestli se někdy slyšel události v Bobrové. Neslyšel. Teď nevybavuji. To je šílený. Hlejte, to je poblíž Nového Města na Moravě. Místo se jmenuje Bobrová. A tam se asi měsíc děli šílený věc. Jak se pak řeklo, že to ten chlapec. Dokonce se chtěl upozornit ten chlapec. Nejen to, oni ho podezřívali ze satanismu. A to byl puberťák, ale on to jenom spouštěl. Mm-hmm. Jo? Tohle to, co se tam dělo, to je poškozená boží paměť, která musí být očištěna, protože je na ní vázána někdo, kdo spáchal zlý čin, většinou vraždu. Jo, když je to velmi těžké, nejvíc jsou to vraždy. Tak já jsem to vysvětlil, hejte, oni to provedli, šli tam, ten farář, jmenoval se Daněk, který je v Novém Městě na Moravě, a Bobrová pod něj patřila. Jako, víte, oni mají farnost velikou. Tak jsem mu řekl, vemte, je to typ poltergeista, jsem mu vysvětlil, ovšem velmi složitého, vezměte ty řekněme, čistší lidi, o kterých víte, jak se zpovídají, že jsou opravdu, jděte tam, na místě proste za toho, kvůli čemu se to děje, dejte o mě poslech a naraz. A přitom předtím se tam angažovali Sisyfovci, angažovali se tam věci, televize to filmovala, poslali mi o tom někde, já to mám ještě záznamy, víte, jak to vypadalo, to bylo děsný. Hejte, tam se děli šílený věci. To proti tomu nějaký, že někde něco bouchalo, víte, takovýhle ty, to je k smíchu. Víte, co se tam třeba dělalo? Tak hořeli tam ohy ze zásuvek nebo něco takového? No třeba, ale tam třeba peřiny, ale tam se, hejte, sám od sebe se stěhoval nábytek různými směry, některý skříně se... A to je i natočeno na video? Taky natočeno. A teď si představte, že, nebo třeba, víte, co bylo nejděsnější, když ty lidi, a to bylo, byli tam hasiči a byli tam lidi přizvaní, protože ty Svobodovi, oni se jmenují Svobodovi, ty k tomu furt volali na pomoc někoho, jo, aby jim pomohl. Tak třeba, víte, co bylo, masivní křeslo, takový to z toho dřeva nelepeného, před očima lidí se rozštípalo, úplně rozštípalo na malý kousky. A nikdo tam nebyl. Nebo, já nevím, otevřela se lednice a obloukem, ani se nenaklonila, z ní vylétlo všechno, co v ní bylo. Nebo představte si, deska psacího stolu najednou začala vibrovat a vibrovala a vibrovala. Hořely peřiny. Praskaly všechny žárovky a když tam našroubali nový, praskly zás. Hejte, takových, nebo všechny dveře se vysadily z pantu, všechny dveře, ale zůstaly opřený. Nebo všechny okna v přízemí, to byla patrová místnost, zase si najednou, jako kdyby do prostředka každého někdo uhodil kamenem, se vysypali dovnitř to sklo. Ale nikdo nebyl zraněn. Projevy energetického světa? Jako? Byly to projevy poškozené paměti, ano. Které se projevují energeticky samozřejmě. Ano.
Jo? A teď si představte, ale oni pořád, ono se to dělo vždycky, když tam ten kluk byl. Ale on byl senzibil, on jenom uváděl, on ani to nevěděl. Jo? To byl jenom to byl podnět. A teď už tam, víte, hovořili, že má spojelek s ďáblem a že tohle... Ne. No a já jsem jim to vysvětlil tomu knězi, on to trvalo měsíce, to nebylo jednou. Jo? A trvalo to v čase. Ty lidi na to čuměli, ty lidi to filmovali. Nova to nafilmovala, a ještě jiný, televize. Jo? Teď o tom byli, manželka říkala, hele, jsi viděl si ten pořád? No, já to neviděl, ale ona mi o tom vypadá. No a teď, takže tohle jako... Mám dvě otázky. No. A pak se vrátíme k tomu, jako do toho jádra toho příběhu. Ale ne, to jak se smráká, jak se smráká, pane docente, tak tam tadyhle za váma se odráží zlatavá koule svítidla a navozuje pocit mimozemského plavidla. A já se vás chci zeptat, tadyhle vidíte to? Jo. Vy jste to odpověděl krásně, umím si představit. Proč otáčet tělem, umím si představit? Mohl bych to říct. Ano. Zajímá mě, jestli jste někdy nečekaně na těchto cestách informačních nalezl i mimozemské inteligence, mimozemské civilizace. Já jsem o tom psal, mám dojem, poslechněte. Můžete mi kratičce k tomu něco říct? Byl jste tím překvapen, neboť to pravděpodobně nebylo Vysvětlit. Já jsem si o tom napsal zajímavou knihu člověk, který se jmenuje Greer. Ano. A jmenuje se to Utajovaná pravda. A teď on tam rozebírá, jak on objevil prostě cosi, co ohrožuje lidstvo. A že na to upozorňoval největší představitelé, jo, a že ho slyšeli vždycky, teda, ale jako v dělém stavu. Jo, a že se furt nic nedělo. Jo. A teď on popisuje ty svoje setkání, no samozřejmě, že popisuje, ty jeho setkání byly typicky v podobě vizí. A já to tam ale rozebírám, to já vám tady celý tohle ani nehodlám, jestli to mám dojem, že je to zrovna... Setkal jste se někdy vy osobně na těch cestách, no. Jestli jste tam objevil takzvaně nečekaný element. Ale já mám tolik nečekaných elementů. Protože mně se to stalo a proto mě zajímá, jestli tu zkušenost máte podobnou. Já vůbec Greera neberu. No. Já si myslím, že je to trošku egoman. Je to egoman a neumí vysvětlit. Hejte, kdyby Greer znal Junga, to znamená, kdyby uměl vysvětlovat vize, osvícení, tak, jak se to ve vědě dělá, mám na mysli v hlubinné psychologii, tak celá knížka by byla napsána jinak. On to neumí, ale přitom ty vize měl. Rozumím. To má spousta lidí, má prožitky blízkosti smrti a neumí vůbec je pochopit. Já jsem se třeba byl na přednášce, jestli znáte jméno Moody, jo, tak oni mě, představte, že mě pozvali na přednášku, ta společnost, co to pořádala, protože slyšela o mně něco. A já říkal, hejte, já nejsem ochoten chodit na tyhle přednášky, zvláště když tam budu platit, myslím, že vstupný bylo asi kolem 500 nebo 600. To já na tohle nemám. A tak oni mi řekli, budete mít připravenou napřímo pro vás vstupenku zadarmo. Tak jsem tam byl a zjistil jsem, že Moody dělal, on původně nevěřil, ale dělal tisíce případů výzkumu prožitku blízkosti smrti. A ten člověk hledá vysvětlení. A zjistil jsem přímo z jeho úst, tak jak to i předkladatelka bezvadná překladatelka. Může si dovolit troufale doříct si to za vás? No. On neví, na co přišel.
Ne, on na nic nepřišel. On jenom, nebo tak, jak se to řekl, on to neumí vysvětlit. Tak. On, líka, říká, on je totiž stále zmatenější. No. Místo toho, aby byl pevnější. No, ale, on tam to, nepřipustil to božský element. Ale on by ho připustil. Já jsem ho viděl, no. On byl při té návštěvě v televizi, ve zpravodajství, no, dělali s tím rozhovor a já byl až jako zklamaný, že tak slavný, světový, jako vlastně on byl první, kdo do veřejnosti dostal ten fenomén. No, tak, blízkých smrti. Já jsem ho hrozně litoval. Aha. Já tam seděl s Hajným, protože Hajného jsem tam potkal, on taky byl takhle pozván. A on ho dokonce můdy zná Hajného a předtím u něj byl. No a teďka jsme tam seděli a když to Moody, oni tam se jako pořád hlásili lidi, kteří jako na podporu něco říkali a zároveň se jako prezentovali, že oni také měli takový nějaký zážitek. No a teď on mi říkal, a ty tady nevystoupíš s tvým zážitkem? Tak já jsem mu řekl, podívej se, Zdenku, vystoupil bych, ale tohle je přednáška Moodyho. Já kdybych tady vysvětlil, že už jsem objevil to vysvětlení, který Moody hledá, tak mě bude, ta většina lidí mě tady třeba, já nevím, z těch 600 třeba lidí, mě možná znalo 30. Ale jednak o tom většina nic neví a myslela by si, že jsem sobec, jo, který se najednou tady vytahuje na samotného Moodyho, tedy na jakousi světovou celebritu, která jezdí po celém světě a tohle to přednáší. A navíc jsem mu řekl, poslechni, Zdenku, když ten Moody u tebe 9 hodin byl a díval se tam na obrazy a jedli jste a pili jste a hodovali a měli jste tam překladatelku, proč si mě nepozval? Tam bych mu byl mohl něco říct. Ale ty si v rozjaření zapomněl, že existuje i král, který tohle řeší. A myslel jsi si, že když mu ukážeš v obrazy, že to bude takto totiž. A jaký chyby se tedy podle vás dopouští Moody? Moody se nedopouští chyby, on hledá. Moody prostě zjistil, víte co? Že existují prožitky blízkosti smrti, že nezávisí na věku, na národnosti, na tom, jestli je to muž nebo žena, jestli je nemocný nebo zdravý, že dají se tam opravdu najít v těch zážitcích, on je všechny studoval. On nevěřil tomu. Zjistil, že jsou tam to, co se nazývá tedy ty archetypické znaky, naprosto stejný. Jinak řečeno, svědčí to o té kolektivním lidském nevědomí, to, co objevil vlastně Jung. No jo, ale to furt není důkaz Boha. A totiž ne, každý má odvahu toho Boha přiznat, vpustit do systému. Ale on by mu věřil, ale jak to dokázat? O to přiznat Boha, to není totež jako dokázat Boha. No tohle k tomu je právě třeba mít tu odvahu. Ale to není odvaha. Já byl povolán, protože jsem byl připraven. Já neměl odvahu, já byl připraven. Bůh mě proto toto poslání sdělil. Svazí to nikdo na světě nedokázal. A to je přesně teď ten okamžik, kdy se dovolím tedy znovu... A prosím, berte to, že to není moje vědění. Znovu tohle musím zdůraznit. Ale vědění, které jsem poznal tam... Čili já prosím vás, já na to nepřišel. Jo? Až když mi to bylo ukázáno a já byl schopen to pouze pochopit a byl jsem schopen, protože jsem byl připraven v těch příslušných disciplínách, které si mám, najít to vědecké paradigma celkové, integrální, z kterého Bůh nutně plyne. Čili já dokazuju Boha. Já neříkám, já každému říkám, prosím vás, věřte. Já vím, že je to těžký. Já vím, že je to těžký pochopit i to, co vám říkám. Věřte aspoň tomu, co máte. A ono to stačí, abyste prošli k Bohu. Já to říkám těm lidem. Ono to stačí, pane Igore, ono to stačí. Slyšíte mě? To je totiž to nejdůležitější. A ne, že se musíte naučit teorii relativity, kvantovou mechaniku a teorii fyzikálního vaku a kybernetiku. To já vám pouze dokazuju, že i věda
i věda dokazuje s jistotou, vědeckou jistotou, tedy prokazatelně, onticky platně dokazuje existenci Boha. No ale to je, hejte, když tohle dokazuje věda, to nelze vyvrátit. Vědecký důkaz, to byste musel dát ještě lepší v té evoluci, chápete mě, jo? A ty další totiž, víte, v čem je kouzlo? Že když jdete v těch vědeckých poznacích dál a dál, tak oni nelikvidují ty minulé. Oni je jenom zdokonalují. Newton platí. Přestože Einsteinova dynamika, víte, kde je, když my stačíme s Newtonem trefit mouchu v kosmu. Přesvědčil jste někoho ze svých kolegů? Jo. Koho? Řadu. Ale pana Grigara ne? No tak ten Grigar, já bych řekl, že je těžce nalomen. Já jsem se s ním setkal několikrát, ale jiný moje posluchači, ale ty byli i tady za mnou. Sem přijeli, tady, do tohohle toho Samechova. Jo. No a nebo, hejte, víte, co vám ještě řeknu? Já jsem napsal knížku, která následuje po týdle a jmenuje se to O smyslu lidské existence. Jo. To není ta poslední, to je ta předposlední. Ta ještě není publikovaná. A vy si představte, já jsem měl mít přednášku, víte, že je Samechov ještě u Sázavy. Sázava nad Sázavou. Vím to asi 7 vteřin. No, ale když byste jel po sázavskou logálkou, tak těsně u Sázavy je Samechov. Mm-hmm. Bez přídomku starý mluví, nebo tak jo. Prostě Samechov. A teď si představte, já měl mít tam přednášku, tam mě pozvala jedna dáma, která tam má, je ředitelkou velkého vzdělávacího střediska, ale hledajte, to je luxus, to středisko. A ona si přečetla jednu moji knížku a řekla, toho člověka musím, on jí to učil starosta Skácova Buchal, a toho člověka prej musím vidět. Ona. Tak jsme se setkali s tím Buchalem, s ní. No ona potom přímo lapala a řekla, že za odměnu svým nejlepším zákazníkům udělá setkání se mnou. Hejte, já jsem tam opravdu jel. A teďka, než jsem tam odjel, najednou se ozval telefon. A volal mi ředitel kartuziánského nakladatelství z Brna, který se jmenuje Jiří Brauner, a řekl mi, pane docente, prosím vás, já to považuji přímo za svůj úkol vydat nějakou vaši knížku. Nemáte nějakou? Ale víte, já měl knížku, tuhle tu, která byla předtím na webových stránkách celá. A já ji opravil a řekl jsem, no mám. A dokonce jsem řekl, že kdo se přihlásí nejdřív, tak tomu ji dám, jako nakladateli. Ten Brauner tam přijel z Brna, byl tam od 10 hodin dopoledne až do 6:30, protože to trvalo takhle dlouhý. A to byla diskuze. Jo, to byla diskuze. On si všecko fotil, hejte, on byl úplně nadšený a řekl, že dokonce to máte na mých webových stránkách, že v říjnu vyjde v kartuziánské nakladatelství ta moje knížka O smyslu a bude ji šířit, protože takovou mají smlouvu, i karmelitáni, se kterými jsem se nikdy neschod, a edice, nebo nevím, co to je, Kosmas. No, čili to bude něco. Můžu se vyčurat. Jistě. A je to, najdu to, je to tady někde za. No helejte, když tam dojdete, tam jako zahnete. Nebo já půjdu a můžu do zahrady. Kam chcete? Jo, když takhle popojdete dozadu, tak tam je... Já to nechám běžet a můžete mi, pane docente, zatím namluvit nějaký tajemství, který nemám ne, slyšet. To přestaňte, já neumím takhle. Ne, jako... Já jsem trošku žertoval. No. Já jsem hned zpátky.
to máte pootevřeno. Teď vy jste ani snad si nic nevzali. Ale vzali, teď pořád vyprávím některé věci, na otázky odpovídám, teďka si jenom pan Igor odběhl a zase hned přijde, ještě dokonce je zapnutý tuhle, to všechno, no už běží, no tak. Tak vlastně jste. No teď já se pokusím přemluvit. No, ale ten, mi nic nejde. Ten štrudel byl pro vás upečený. Tak, aby... Já se právě už pak žinýroval. Ne, prosím vás, jeste to, ale já ten, to jíst byl, nemůžu. Byl na vaši počest upečen. No, a tak takže vidíte. Buďte tak hodný a snažte se. Dobře. Jo, co nejvíc, jo, co nejvíc. Manželko tu nemůžete chytnout, protože toho ona se vždycky bojí. Já jsem to pochopil, jak rychle zmizela. No, tak rychle zmizela. Je velmi jako... obratná v úniku. Ano. Já vím, že ona měla tenkrát, když jsme si měli první setkat, hejte, ona měla z toho takovej strach, že by jí někdo chtěl třeba natočit, jo, jak jste tenkrát, víte, že jsem jí musel nejdřív odvíst k její sestře do Zlivy. To jsme mohli natočit, jak jí odvážíte. No jo, ale to právě se musel dřív. A ona tam byla a já tady na vás čekal, tenkrát se to nepovedlo. Já si tedy přistrčím tás. Pane docente, já toho děkuju moc. Mně se to, já jsem nesmírně nadšený a radostný. A vnímám to s dovolením jako sdílením. No. A dovolím si zeptat, můžete mi teda, vrátíme se do toho momentu, kdy jste měl tedy tu další silnou noc. A co se tedy, protože vy jste říkal, já jsem to přeskočil, a co se tedy dělo to ráno, my jsme zůstali u toho telefonu, že jste vlastně měl to silné nutkání se tak o tom podělit. Ano. Podělit. Ano, no ne, já jsem měl podělit právě s manželkou. Ano. Víte, já jsem si začal manželky strašně vážit vlastně až po těch zážitcích. Já nevím, teďka rozumíte. Jo, já jsem poznal, víte, to je tak hodná bytost a tak... Taková bytost, jako, která by každému to nejlepší se snažila udělat. Víte, to je dobrák, jakýho jsem snad v životě nepotkal. No, to jsem si ovšem uvědomil, no, vemte sobě, jo, až dosti pozdě. No, ale teď s ní žiju v naprostém tedy souladu. Ale teď vrátíme se tedy k tomu, tomu. A ještě k té manželce, ostatně ono to s tím souvisí. Jak ona na tohle nahlíží? Ona vám takzvaně věří, nebo tam má semínko pochybnosti? Měla semínko diagnostické pochybnosti. Měla semínka ohromný. Teď kvůli tomu mě tam nechala, dneska by mě aspoň říkala, nikdy už tohle ne, protože ono, víte, zajímavá věc je, že psychiatři vám mají, když se ta rodina i na tom usnese, že jste prostě nenormální, to znamená, že si nevědí s vámi rady, tak oni mají povinnost vám pomoct. Všem nejhorší na tom je, že vám pomáhají ateisticky zaměření psychiatři. Jako je třeba Cyril Hešel, a já, když jsem tam byl, tak tam ještě byl Bašný. Jo, to bylo při tom prvním. Jo? A ten byl lepší ještě než Hešel. Já Hešla jsem poznal a rozebraného mám ho v nějakých těch knihách. Myslím, že zrovna v Sumraku ateismu. Víte, to je všechno, tohle já všechno mám napsané. Jo, to já jsem všechno, jako tyhle ty věci, když jsem mluvil o tom pozážitkovém a tak dále, tak jsem se musel dotknout i těchto těch lidí. No ale já bych chtěl teďka se jako vrátit k tomu, tak když jsem takhle volal, no tak syn zjistil, co se na jeho mobilu děje. Rozumíte? Já vytáčel jeho mobil a přes něj jsem se chtěl dostat do té sféry, kterou jsem znal z toho zážitku. Tam to jde. A já v domnění, že tedy tyhle vrstvy totiž existují objektivně. No jo, ale na ně se nedostanete přes mobil. Jo? On se tam těžko dostáváte jako nějakým způsobem i tím technologickým lidským. V božské sféře je to všechno přístupné. No dobrá. No a teď ten syn si toho všiml a řekl si, no tohle, to je recidiva. No a už rovnou zavolal do Bohnic, že se stalo znovu to, co tedy bylo. Samozřejmě, takže oni přijeli na Petřiny.
Oni přijeli na Petřiny, ale on tam předtím dorazil a řekl mi, že to udělal. Teď já mu říkal, proč jsi to dělal, proč jsi aspoň nepočkal, až ti to vysvětlil. On by to totiž stejně býval nepochopil, víte? Takže ono to nepochopil. To bych musel mít někoho jungovsky myslícího, víte? Ani že to jsem neměl tenkrát, já Junga neznal. Já až včetně druhého zážitku, já když jsem se z druhého zážitku vrátil a začal jsem číst Jungovy knihy, já je všechny znal. Já je nečet. Ale já jsem říkal, no tenhle člověk, já ho musím nachytat, že něco nezná. Rozumíte mi? A víte, pak jsem našel jednu knížku, která se týká právě těch, jmenuje se to Tajemno na obzoru a mluví o UFO. Jo? Tak to je rozebraný, to mám v knize přesně rozebraný. A tam jsem ukázal některé dílčí nedostatky Junga. Protože on sám říká, že není fyzik, že matematice nerozumí. Stýkal se s Einsteinem a byl překvapen, když mu něco říkal a nerozuměl tomu, když mu říkal něco Einstein o teorii relativity. A zrovna tak byl prý Einstein překvapen, když potom on mu něco řekl o hlubinné psychologii, víte? Mm-hmm. No, takže jenom, aby jsme si rozuměli, Junga jsem znal dřív, než jsem ho četl. A pane docente, uznáváte ale, že proto v okolí skutečnost, že někdo se chce pomocí telefonního aparátu fyzicky přemístit, je známkou mé úplného fungování v obvykle chápaném fyzickém světě. No, hlejte, já vám něco řeknu. Co se stalo? Vy jste byl jste v pohnutí, rozumíte? Přece teď se od toho částečně distancujete. Já vám něco řeknu ještě dál. Já se znám dobře zase takovým přes ty Sisyfovce, který Sisyfovci dali kdysi bludný balvan profesorce Strunecké za to, že napsala jakási skripta, která se týkala fyziologických procesů. Tak já jsem se ty skripta opatřil, já to přečet a oni to byly nejlepší skripta, jaký jsem kdy čet, protože ona tam vedle toho fyziologického procesu zároveň uváděla popis hlubině psychologický. Tak jsem řekl, tuhle ženskou bych měl poznat. Tak jsme se seznámili. Ona byla nedůvěřivá, víte, po tom setkání s těmi Sisyfovci. No ale pak najednou zjistila, že já přesně ji rozumím a nejen to. Ona napsala takovou knížku, já už ani nevím, jak se jmenuje, a já v ní jsem také ji napsal do toho asi dvě stati. Jo? Čili dobrá. Jo? A teďka tahleta Strunecká jednou mi volá, a dávejte na to pozor, říká mi, já jsem byla taky na té výstavě Heineho v Questenbergském paláci. Víte, kde je Questenbergský palác? Mm. No to je tady na Hradčanech, když vyjdete Nerudovkou nahoru, tak první taková budova veliká palác je to. No a Heine, Marius Heine tam měl výstavu a ještě jeho přátelé. A já jsem tam byla. Hrál tam hudeček a tebe jsem tam taky viděla, 10 minut jsem na tebe koukala, pak jsem tobě šla a nějak jsem tě nemohla najít, ještě jsem tě zahlídla prej, zase jsem tě nemohla najít. No ale já jsem jí řekl, jenže milá, ano, já jsem tam nebyl. Já ani nevím, kde je Questenbergský palác a nevím vůbec, že Heine tam má nějakou výstavu. Pak jsem tam tedy šel, víte, zpátky, ona říkal, prosím tě, ona mi dodnes neuvěřila, že jsem tam nebyl. Ona mi řekla, snad si nemyslíš, že tě neznám. No ale pozor. Tak teďka, ale teď si představte, jak ještě šlo dál to. Tohle mělo znamenitý význam pro mě. Já chtěl získat jeden takový obraz, teda kopii, víte, Heineho a tak dál. Tam jsem zjistil, že tam je vyvěšen originál, jak jsem se ptal, jestli to dostal a tak. No to je fuk, ale hlavní, co tady jako výsledek toho bylo, že jednou vysílali pořad Věřte, nevěřte. Víte, že takový pořady běžely? A tam se
promítali děje, které se staly a také, které se nestaly. A manželka na to koukala, já to neviděl. A teď ona ke mně přišla a povídá, představ si, co jsem teďka viděla před chvílí v tomhletom pořadu. To odehrávalo se to v Brooklynu, v Americe, a na plácku, v Brooklynu nebo Harlemu, no prostě tam, víte, já myslím Harlemu, jo, a tam se scházeli děti a hráli si tam s míčem a teď se tam prej objevila parta výrostků, vzala jim ten míč a vytáhli na ně nože. No a sedával tam takovej silný chlap řeckého původu, všichni ho znali, a ten chlap se postavil, jo, a šel k ním. No a tyhle ty výrostci, jo, co jim co vzali, tak to odhodili a utekli. A teď, když přišli domů, tak vyprávěli, se ptali toho, těch dětí, jestli aspoň tomu člověku poděkovali, protože ty mohli na ně zaútočit noži. No to je nenapadlo. Tak oni šli k tomu Řekovi mu poděkovat. A víte, co jim odpověděl? Já jsem tam nebyl. Já byl v té době v zaměstnání. A přesto ho všichni viděli. A mně to došlo. Víte, já jsem vždycky přednášel o Pythagorovi, že to je člověk, který mohl podle svých žáků být současně na více místech. A teď si představte si, já jsem to zažil. Jenže já o tom nevěděl. To je znevědomý vystoupení. Ale byl jsem to já. Ta Stronecká mě viděla. Chápete? To jsou věcičky. Čili tohle jsou takové ty věci, kdy se můžete kam si dostat. A můžu vám ještě říct svůj názor? No. Já jsem se setkal i s myšlenkou a náznakama alternativních realit. Alternativních realit, které za určitých okolností mohou prolínat. Hlejte, já o těchto věcech mám celou řadu zase statí ve svých knihách. Ona alternativní realita... Nejste unavený, pane docente. Ne, já jsem zvyklý mluvit. Víte, jak jsem nejdýl mluvil, aniž bych... Překonal jste Fidela Castra? Jak dlouho mluvil? Předpokládám asi 36 hodin. Tak to ne. 17. 17 hodin. Ale já... Teď už chápu váš požadavek na 4 hodiny do Chotěboře jako velmi skromný. No velmi skromný a víte, takový jako málo uspokojující, protože já mám rád neomezený. Ten, víte, jako začne se a pak se pozná, jestli ty lidi chtějí nebo nechtějí. Samozřejmě, když chtějí, já je nebudu nutit. Já se, pane docente, i proto vás předtím chtěl poznat osobně. Já to trošku uzařídím. A kdo bude chtít, tak tam zůstane. Kdo bude chtít, tak si půjde do lesa na procházku, ale ten prostor tam proto bude. Až do večeře. Hlavně nesmí to být, ale v noci, aby jsme se zase mohli vrátit. Budu s tím počítat do večeře. Babička bude tady šílená, je vám to jasné. A nechce jít s náma? Ne. Ta se jí to nebaví. Ta byla jednak jí to moc nebaví, ale ona byla dokonce už taky na té přednášce jedný u Heinyho v galerii. Jo, vydržela. Jenže já se nezdržím, protože já o ní taky musím občas ztratit slovo, víte? Já nesmím rozvědět, protože ona hrála v těch vstupech do nevědomí svou roli. A kdybych vám řekl, jsem vám neřekl žádný detaily, tam byly úžasné některé věci. Ona mi nahrála k něčemu, k důkazu přímo, že, hledajte, já jsem, to je šílený, já jsem psal knihu, tu první takovou, ta se jmenuje ta Kosmická paměť, a měl jsem ji rozepsanou na Petřinách. No a odjel jsem za ní, musel jsem odjet, protože mě honila doktorka, že jsem se asi zbláznil, protože ona zjistila, že jsem ztratil všechny nemoci a nechci brát prášky. Protože já když vzal prášky, hledajte, mě třikrát za noc jsem se zbudil a moje nohy nebyly moje. Moje nohy byly prostě, jak bych řekl, mě brněly, já v nich měl křeč a já měl umění vždycky se
na ně jako postavit, když jsem to překonal, a ze mě, představte si, ještě to vám musím doplnit, že ze mě vyteklo tolik moči, že jako kdybych vypil, já nevím kolik piv, já pivo nepiju dneska už, jo, dřív jsem vypil tak na nejvýš jedno, no, já nebyl žádný pijaný. Já měl spíš rád takový ten dobrý chlas, třeba Metaxu. Jo. Jo, tam je chutnala, ale když byl zážitek, byla čtyřhvězdičková. Jo. Ale to už dneska nepiju. Já nepiju, ani vínu nepiju. Já nemůžu. Ale maso jsem obnovil jíst. Je zajímavé. Alkohol nemůžete, proč? Hnusí se mi. Já nemůžu kouřit, protože se mi to hnusí. Já nemůžu. Já mám odpor. Já když třeba stojím na zastávce a někdo kouří, tak popojdu, abych nebyl po větru. Jo? Máte pocit, že alkohol narušuje sepětí s Bohem? Nebo chceme-li ale já, s tou energií? Víte, já sepětí mystická, kdy lidi si pomáhají různými, dejme tomu, urychlovači to nazvu. Mm-hmm. Jo? To je známý. Jo, že se třeba žvíkají betel, jo, anebo... Jo, jsem to v Amazonii taky zažil. No, no tak to víte. A to je jako napomáhá se, nebo se tančí, až ten člověk už skoro padá, víte. A právě v té únavě, jo, přicházejí tyhle ty stavy, jo. Ano. Tak já to nepotřebuju. Já jsem k tomu přišel ke všemu naprosto, naprosto pokojně, neuvěřitelně, spontánně. Lidi, já bych nevzal drogu, kdybyste mě zabil. My tí bereme s prvním nádechem jo, drogu tohoto světa. Ale prosím vás, to já všechno vím tohle. Ono si nemůžete vybrat v znečištěném světě. Nemůžete. Ne, já jsem myslel teďko, já jsem to myslel trošku v nadsázce, že tou drogou je samotný pobyt na této zemi. No, ne, on má smysl. Víte, my jsme jako, víte, co se na to nejlíp hodí? Epizoda marnotratného syna. Víte, my všichni jsme, každý jsme individualita. Prosím vás, nikdo nejsme stejný. Proto já nechci, aby lidi se naučili přesně to, co jim říkám. Já spíš je chci trošku ovlivnit v té jistotě, protože já vidím, že ateismus roste. Ty lidi jsou v téhle sekulární společnosti, víte, narušený, že už na to doslova většinou kašlou a dokonce i v těch zemích, kde je tradičně bylo náboženství, křesťanství v Evropě, jo, na velkém zestupu, tak i papež Benedikt řekl, klesá, klesá, klesá. A teďka v čem, jak tohle to zachránit? No, jsou tady lidi, kteří si myslí, že zase znovu se vrátit k původnímu jako Kristu, tak jak se o tom mluví v písmu, s vás to není cesta. My musíme jít tím směrem evoluce a dneska poznání ověřitelné, jo, je to poznání, které je pravdivé, dokazatelně pravdivé a čím víc toho pravdivého poznání jako poznáte, tak tím víc vlastně poznáte Boha. Protože Bůh je pravda. Já když jsem poznal Boha s jistotou, tak moje láska vzrostla na to, že jsem, víte, dal najevo to tím, že bych ten život za něj dal. A potom se, hledajte, pak, oni se začali dít zázraky. Hledajte, kdybyste viděl, co já všechno prožil, já vám to ani nechci povídat. Tak mi to řekněte. Ale já vydržím hodně. Já vím, ale to je... Já jsem psal i horory, pane docente. Já vám řeknu třeba příklad jenom. Jo, příklad. Ano. Já jsem se setkal po vstupu do nevědomí s jednou dámou, je to židovka, která prožila koncentrák, dokonce je v muzeu a píše o tom a shromažďuje všechny tyhle ty věci. A teď jsme se, ona mě znala ještě, já byl taky, prosím vás, asi kolik, 10 let, myslím, jo, na vysoké škole, představte si, politický, já tam šel z trestu. Mě tam poslali, abych se polepšil. Jako, učit marxismus-leninismus? No, tak ono se tenkrát musel jako učit. Nemohli jste dělat filozofii, ano, ale v rámci marx-leninismu. A když já jsem
když já jsem zřešil proti straně na té matematicko-fyzikální fakultě, tak jsem byl poslán na rok, abych se zocelil do stranického aparátu. Byl jsem na městském výboru strany na stavebním odboru, vedoucí Škubal, ten už nežije. A tam jsem poznal tu hrůzu. O tom bych vám mohl někdy vyprávět, co to je aparát strany. Domníváte se, že podobně vypadá i teď? Nebo ne, to bylo přece jenom to bolševický specifikum? Jo, jo, jo. Teď ne. Především to bolševický specifikum. To byl bolševický specifikum. Ano. Víte, tam byla taková věc, že třeba když skončila pracovní doba, tak lidi neodcházeli. A aby dokázali tu oddanost straně, tak aspoň 2 hodiny předstírali další práci, i když během té pracovní doby žádnou práci neměli. Já když jsem se ptal toho vedoucího, a co mám teda dělat, když jsem tu? No prý, koukej se kolem sebe a hledej, co máš dělat. A všichni hledali a nenacházeli. Víte, to je šílenství. Já jsem musel chodit na svačiny, musel jsem chodit na stojáka na pivo s nima. Jo, prostě to je šílený, to je šílený. No tak, a když jsem tohle skončil, tak zhodnotili, že jsem se osvědčil a nabídli mi, přičemž nabídka, prosím vás, tenkrát, bylo, kdybych ji odmítl, tak jsem se nic nenaučil. Víte, během toho zocelení řekli mi, že by mě potřebovali na vysokou školu stranickou nebo alias politickou UVKSČ, abych tam posílil. No, já jsem řekl, víte, hejte, řekl jsem, že bych tam šel, ale že by mi museli dovolit, abych tam začal přednášet, protože to jsem zrovna v té době dělal, teorii, kybernetickou teorii společenského řízení. No to se jim zdalo, že by to šlo. Jo? Že mi dovolí založit novou katedru, jo? Řízení. No, to, že prý by šlo, že to musí projednat UV. A pak jsem řekl ještě jednu věc, že jsem se oženil, že nemám kde bydlet a že bych potřeboval, kdyby mi mohli nějak obstát, aby manželka mohla se nastěhovat do Prahy, protože ona byla tady. Protože jinak neposílíte. No ne, abych tam mohl být. Ale no, oni mi řekli, abyste posílil. No já, ale teď oni, no ano, a když mě tam chtějí. Ano. A oni mi řekli, že dostávají z přídělu města každý rok, já nevím, asi 2 byty. A že asi tak za rok, za 2, jo, že by to mohlo být vyřízeno. Čili oni moje podmínky splnili, já tam přišel, že jim to si nasazdili do kožichu pěknou veš. Víte, co tam bylo krásný? Že já jsem najednou zjistil, že tahle vysoká škola, samozřejmě, že má k dispozici takové vymoženosti, a oni je tam, ti učitelé, nevyužívají, jako třeba, že jsem si mohl začít objednávat ze všech možných zemí knihy a oni mi přišli a já jsem si je mohl nechat ofotografovat. Já měl přístup do trezorové literatury. Představte si, já tam mohl studovat Solženicina. Já tam mohl studovat samozřejmě takový ty Orwella třeba. Jo. Teď víte, co to bylo? Jo. Znáte jméno? Jo. To byl můj oblíbený autor přímo. No, takže já tam zjistil, že tam mám tam byla, představte, ve sklepě měli uložit deponovanou Masarykovu knihovnu celou. Nikdo tam nechodil než král. No já toho využíval. Tam jsem našel knihy, které jsem samozřejmě nenašel v antikvariátech a nikde. Čili já jsem se měl, člověče, já jsem se vzdělával. No jo, ale až si přečtete zase některé moje knihy, zejména Moje cesta k pravdě. Jo? No jo, ale já jsem tím víc zjišťoval, co to je ten totalitní komunismus. Teď já jsem, člověče, začal exportovat, oni mysleli, že to půjde
teorie řízení do Sovětského svazu a do Polska. To jsou zážitky, ale to není na takhle, víte. No, takže a ještě, pane docente, a co jste tý matičce straně provedl? To bylo po vstupu vojsk? Ne, co se stalo? To bylo před vstupem vojsk. Já jsem vždycky říkal, že nestačí říkat, že strana má historickou úlohu přivést lidstvo ke štěstí. Že se to musí, že jako musí umět řídit společnost. Ne, že jako sama historie dá tu úlohu a dělnická třída je by měla, tam by měla být vnesena, víte, tahle ta znalost té úlohy. Čili já jsem říkal, já jsem sáhl na tu úlohu té strany. Kriticky. Já jsem vlastně jim ukázal. A někde jste vystoupil, nebo jste publikoval? Samozřejmě. Takže vy jste vlastně patřil k jedním, kteří takzvaně přestřelili v rámci obrodného procesu? Jo, ale kdyby jen přestřelili, já byl shledán po obrodném procesu jako přímo největší revizionista scientistického typu a se mnou Karel Kosík jako antropologický zaměřený člověk. My dva jsme byli vyhodnoceni. Já byl na bagru a Zukal, to byl Rudolf Zukal, tento šéf na sedu, ale já jsem si říkal, že si nebudu močkou, promiňte, zaneřáďovat mozek, že to nečtu. No a on mi vždycky říkal, čím vším jsem se provinil. Na mě si potom lidi, ti, kteří předtím, ty mě potřebovali a chodili za mnou a chtěli pomoct, tak ty najednou začali na mě odkrývání, odhalování toho krále, si psali doktorské disertace, dosahovali hodnosti. Takže z vás byl jednou, exemplární případ. Exemplární. Za mnou jednou přišel ředitel rybářství, já byl na rybářství, a řekl mi, halíte, pane docente, my jsme měli ve večerní univerzitě, v UMU, jo, jsme tam probírali nějakého krále. Jo, a teď mi jako naznačil, co tam probírá, a řekl mi, nejste to vy. Já jsem mu řekl, jsem. No ten mal pak na znak. No to jsou, víte, tohle jsou takové perličky. Ovšem odešli jsme od toho, že se vám chtěl dát příklad té Anduly Hindrákové, která právě chodila do postgraduálního kurzu v té době na té vysoké politické škole a tam mě poznala a poznala mě jako naprostého nihilistu. Já vždycky, ona vždycky říkala, víš, tebe tak potkat. Ona, jo, tebe tak potkat. Jestliže mám jakoukoliv náladu špatnou, já vždycky, když jsem někoho potkala, on mi říkal, no jo, ale teď se podívej na červánky, podívej se na tu oblohu. Jo. No a já hned v zápětí jsem řekl, že už to, že jsi se narodil do tohohle světa ve smyslu, musíš umřít, nemá to smysl, musíš projít všemi možnými, chceš-li utrpeními, než se toho života zbavíš, tedy lépe se nenarodit. To byla moje myšlenka. Lépe se nenarodit. Víte? Takhle jsem každému člověku hned utnul zápětí jeho rozvernou náladu, jak je krásné na světě žíti, že je to ráj. Jo? No, tak tahle mě potkala a my jsme se neviděli asi 30 let. A já mezi tím jsem prošel tímhletím, tou zkušeností. A teď jsme se potkali. No a první, když potkáte po takové době toho člověka, no tak řeknete, jak se máš, jo. No tak, ona mi začala říkat, já jsem si, jak se máš, no tak ona mi začala jako vyprávět, co dělá, jo. No a teďka se mě zeptala, a jak ty se máš? Já jsem řekl, já se mám velice dobře. A teď ona na mě vytřeštěla oči a řekla, jak to? Tuhle odpověď ode mě nemohla čekat. Ta věděla, že když se mě zeptá, jak se mám, jo, takže jí řeknu a zhrnu si mý život. Tak ona řekla, jak to? Tak jsem řekl, Andule, já jsem se setkal s Bohem. Ona řekla, to mi musíš
Ale tohle mě strašně prizajímá a musíš mi to říct. No já, pane, já ti to nemůžu říkat. Tady to bylo u stanice metro, tam na tom kulatém náměstí. Jo. Teďko Dejvická. Na Dejvická, jo. Tak tam prostě na těch, přímo tam. A tak jsem jí řekl, slíbil jsem jí, že ji navštívím. Ona bydlala kousek ode mě, jo, kousíček, ale to je 100 metrů. Taky v paneláku. Tak jsem ji navštívil. Hledajte, a teďka si představte. Ona mi řekla, hleď, já nemůžu hejbat rukou. Chodím na všechny možný lékaře. Beru prášky. Chodím se rozcvičovat. Jo, na všechny možný takový ty. A já nezdvihnu ruku. Já ji nezdvihnu. Já měla jenom u sebe a takhle s ní mohla hnout. Ale aby ji zdvihla, to prej vůbec nejde. Já povám, jo, no. To já jsem ani tak pořádně jako nevěděl, tak jsem jí trošičku jako sáhl i na tu ruku, ale nic se nedělo. A teď jsme si sedli proti sobě takhle a já jí povídám ten svůj zážitek. Hledajte, jí hořely oči. A když jsem ho dokončil, hledajte, a teď dávajte pozor, ta andulatou rukou začala takhle hejbat nahoru a dolů a pořád mi říkala, hleď, já můžu hejbat rukou. Hleď, já můžu hejbat rukou. No, já jsem řekl, Andulo, mě zajímá, jestli ti to vydrží. Zavolej mi za měsíc, za dva, protože já odjíždám na venkov, bylo to v létě, že jo? Zavolej mi, jestli ti to vydrželo. Protože víte, ona se, začaly se dít divné věci. Já jsem potkal jinou, strašně hodnou dámu, který umřel můj kamarád, manžel, jo, Vladka Václavů se jmenovala, taky už umřel. A jednou jsme se potkali takhle na Petřinách a já, když jsem viděl, ona scházela, hlejte, ta šla dolů, hubla, já povím, ta snad umře. Tak jsem si řekl, že jí musím říct něco o tom zážitku a že se s tím Václavu setká. No, a teďka, tak jsem k ní přišel a ona mi říká, hele, já skoro vůbec neslyším. A povídá, ale mně je divný, že když jsem s tebou mluvila, já odčítám prezertu především. A když jsem prej s tebou mluvila, já jsem tě prej slyšela. A povím, no dobrá, tak to vyzkoušíme. Ty se otočíš ke mně zády. A já s tebou budu mluvit, jo? Vědecký přístup. No, důkaz. Ano. Tak já jsem s ním mluvil, všechno slyšel. Ale teď si představte, ona jiný lidi neslyšel. No ne, uznáte, že to je divný. Proto jsem tý Andule říkal, jestli ti to vydrží, protože vydržet pro mě bylo, aby to platilo, jako i když tam třeba nejsem. Protože když já jsem tam nebyl u té Václavu, jo, tak ona to neslyšela. To jsou divné věci. A jak to dopadlo s tou rukou? Zůstalo. No jo, dodnes ještě říká, podívej se, no. Zůstalo. Naprosto bez stopy. No jo, ale ty tato. Pole kolem vás. Ale jo, vaše je to otázka, je to nevědomí, ale já tohle dělám, já to dělám vždycky tyhle věci s prosbou k Bohu. Tak. Prosím vás, já to nejsem schopen udělat, já vždycky prosím Boha o pomoc. Já vám řeknu ještě, co se mi stalo, protože to je, já bych vám mohl tohle případu, to bych vám musel vyprávět, opravdu i moje knihy, teď já to leckde mám napsaný i snad. Co ještě se mi stalo, hlejte, já jsem tady sekal trávu tou sekačkou, tam, co je v té stodole. Já přijel z Prahy. Hic. Manželka rozčilená. Ty si jezdíš po přednáškách a podívej se, tady je neposekaná tráva, v tom jsou napadané hrušky, na tom jsou vosy a já to mám sbírat. No, byla rozčilená. Jenže mě jako se to tak trochu dotklo, protože já jsem v té Praze nebyl za nějakým účelem
zábavy, víte, já tam měl skutečně, a víte, ono, když přednášíte, a, tak to je velký vydání energie, to není jako když, já bych to třeba někdy radši bych sebral ty hrušky, nebo jestli, rozumíte mi, jo, ale rozhodně bych to nechtěl dělat, jo, to je za to ocením. No tak jsem se steky slík, boblík jsem si takový pracovní, ty, vzal jsem tu sekačku. Rozmydlil jste ty hrušky? Ne, začal jsem sekat. A víte, já mám takový nešvar, že někdy nevykopám pařízek. Jo, když podříznu suchý stromek, jo, tak ho podříznu třeba takhle vysoko, že ta sekačka přes něj přejde. Jo, protože ono má asi, stavím to tak na nějaký 6-7 cm, ono ho přejde. No, tak jsem tohleto takhle hrtě a to sekal, ale já jsem si nakop palcem tady u té pravé nohy, jsem si nakop jeden takovej pařízek. A řekl jsem si, no tak to rozchodíš. A víte, já nic nerozchodil. Ono to trvalo. Já jsem to měl měsíc, já kulhal. Já nemohl na tu nohu došlápnout. Slyšíte mě? Velmi dobře. A manželka chodila třeba, já jsem přitom chodil přednášet na ty, do toho Chodova, jo, do té galerie, a víte, já sykal bolestí, když nemohla tam být. Jinak jsem se o ní dost jako opíral, skoro jako o hůl, jo, když jsem šel po cestě a tím jsem to přenášel, ale nějak jako, abych na to našel, to nešlo, to bolelo. No a teďka, víte, já jsem čet knížku, jestli znáte autora Deepak Chopra. Já jsem čet jeho knížku, jak je, nevím, nějak no já vám to řeknu, když to chcete, já to tady určitě mám, jak se ta knížka jmenuje, protože to je, už hned to najdu. Jak poznal Boha, jo? Jmenuje se ta knížka Jak poznal Boha. Já přešet víc těch věcí od toho Chopra. No helejte. Já to čtu a najednou tam najdu, Chopra je věhlasný lékař. Jo, je to lékař, který vystudoval západní medicínu a vedle toho má kliniku, kde také léčí východními přístupy, tedy on je původem Ind, jo, a léčí teda tam lidi obojím způsobem. A teď on tam líčí asi na třech stránkách, ale to je případ, jako vyšitej, který se stal mně. Jeho přítel za ním přišel. Můžu? Vám se tam uložila ta negace. Ta negace z toho rozhněvání. I to je možný, ale tady jde o to vyléčení potom. Tohle dá. Ano. Tam léčí, jak jeho přítel si ne při sekání trávy, ale když cvičil na nějakém tělocvičném náhradí, tak si narazil palec a poškodil si to vazivo mezi palcem a patou. Jo? A teďka už navštívil všechny možné lékaře a ne se zbavit bolesti. Ta bolest furt byla. No tak ten Chopra mu poradil. Zavolal, poslal ho k jogínovi a ten jogín za ním asi tak, já nevím, půl druhý minuty dělal takový ty tahy, kde se pohybuje mezi čakrami, jo, úrovněmi, úrovněma. A pak mu řekl, zkuste to tomu. On to zkusil, nemoc byla pryč. A já teďka mě napadlo, hele, teď to, co dokáže ten jogín, teď to musíš ty dokázat taky. Když ty jsi se přímo setkal s Bohem, když ten jogín je možná, já nevím, v úrovni třeba šestý čakry, když ty jsi úplně mimo už. Víš, co to znamená, jako mimo to lidské tělo, že ty jsi v kosmu. Hejte, pane Jure, já jsem to zkusil. Já jsem se obrátil k Bohu. Jenom tak mimochodem, já měl nohu oteklou, tuhle pravou dole, že jsem musel si koupit mokasíny od větší sla větší, rozstřihnout je,
takhle po straně, tam oni jsou sešitý, abych tu nohu vobu vůbec. No a bolela, abych jí vobu. Tak já jsem řekl, to musíš ty přeci dokázat. Ale já jsem se obrátil k Bohu s prosbou, aby mi Bůh pomohl od té bolesti. Hejte, já jsem byl všechno, ten zbytek o porostu byl zježený. Jo. Já jsem byl úplně, čekal jsem, co se stane. Já jsem se postavil a Igore, ta bolest byla pryč. Noha byla ještě oteklá. A během asi týdne splaskávala, až se stala normální. No tak. Prosím vás, to jsou, já nemůžu lhát. Podívejte se, já co vám říkám. Teď já bych všechno ztratil. A co si myslíte, že mě se stalo? Vy jste ten, podle mého názoru, ten pařízek posloužil jako hromosvod, který vy jste podvědomě, vy jste si ho našel. Vy jste si ho podvědomě našel. Já bych ho tam našel v každém případě. Vy jste si ho přitáhl pro ten úraz. Poučení. Protože bylo, ne po naučení. Bylo to je poučení. Jako voda, která se potřebuje vylejt. Vy jste měl tam nenáhodou, jste v té historce, přestože jste ji popsal velmi zkráceně, tak jste neopomenul zdůraznit, že se vás to dotklo. No, víte, že... Já to cítím, že se vás to dotklo a já tam dokonce cítím, že to ve vás... Jsem se rozhněval. Teď vás překvapím. Ve vás to zarezonovalo dávným pocitem z dětství. Nějaké jiné ukřivděnosti, která vyplula na povrch a která se manifestovala. To, něco se v té psychice otevřelo. To jsem nenašel. Víte, ono nemusíte chodit nikdy ani do takové nějaké historie. Víte, ono... Tohle to je událost, která se stala jako třeba v Bobelu. Smím-li napídnout, ono by to zůstalo na psychice. A ono to potřebovalo stéct. Ono to vypadalo jako úraz, ale ve skutečnosti to byla úleva. To byla úleva. Vy jste to potřeboval někam uložit, tak jste si nakopnul tu nožičku a to též, nebo něco podobného, udělal ten jogín. On prohlédl to aurické tělo a on to tam našel, zeptal se, jestli to může vyčistit, jestli už nastal čas a odeslal to. A to jste podobně udělal vy v okamžiku, už protože mnohdy klidně, stačí ta myšlenka, že můžeme, že to, si uvědomíme, že můžeme. Váš výklad, chápete? Já často slyším výklady nejrůznější. Já mám rád takový ty výklady dokazatelný. Jo? Víte, to je moje doslova teda profese a ono se dá všechno, když znáte Junga, tak všechno se dá touhle cestou vysvětlit ověřitelně přímo. Jo? Samozřejmě, že to, co říkáte, beru, říkám to proto, že jsem podobné cesty viděl, že jsem je vnitřním zrakem jakoby našel ty neuvěřitelné souvislosti, které my považujeme v běžném životě za takzvané náhody, ale jsou to manifestace různých energií. Synchronicity. Víte, já tohleto dokonce hlásám jako metodu přístupu k lidem, kteří ke mně chodí, abych jim co si vysvětlil, co oni za mnou chodí vědci, prosím vás, ale jaký vědci? Nejlepší! Za mnou, představte si. A co pan Pačes chtěl? Ne, Pačes zrovna ne, ale víte, třeba, já nevím, jestli znáte jméno, třeba jméno Hořejší. Jo, je to šéf genetického mikrobiologického ústavu, pod kterým ten Pačes pracuje. To je takovej relativně mladý, ještě relativně člověk, mladý, inteligentní, relativně vstřícný a komunikativní. No, já ho měl v jednom pořadu, jsem si komunikoval. Teď si představte, že on mi jednoho dne najednou mi zavolá telefon a ptá se mě, já jsem si prej vás našel v seznamu, jste vy ten král, co napsal knížku Věda a víra? Já panu napsal, hleďte, já prej bych s vámi potřeboval mluvit. Prej já takovým, tak jak vy jste to napsal, já tomu rozumím. A teď já jsem řekl, no dobrá, ale vy přijedete za mnou. Já pojedu, já za vámi nepojedu.
Takže já vím, že tyhle lidi, když víte, tyhle ty papaláši nejvyššího řádu, jako ředitel takového ústavu, jo, když za ním přijde, tak on vám vyměří. Hele, já mám asi tak 40 minut, jo, tak a tohle, tak prostě udělá si čas, jo, uděláte si čas a přijedete za mnou tedy na Petřiny. Byl tam ne jednou, jo, krásný rozhovor. Pak jsem napsal, na to jsem napsal ten soumrak ateismu a to už přišel a povídá, no, víte, tam tomu jsem rozuměl velmi dobře, ale tady už jsou některé věci, které jako poněkud přesahují. To vám prej rozhodně akademie nevydá. Já jsem si optal, jestli třeba by to nevydala, jo? To vám prej nevydá. No samozřejmě, že nevydala, já to na zkoušku jim schválně poslal. Já o tom i píšu v té poslední teďka knížce, víte? Takže ono, já s ním mám, no a kdyby jen hořejší, on má ještě bratra, jo? A ten zase, teď už není, on už je starší, ten zase byl ředitelem ústavu jaderné fyziky při matematicko-fyzikální fakultě a ten mě spolu ještě s jedním člověkem, který se jmenuje Fischer a taky napsal knihu Vhledy do mikrosvěta, ale ty mě navštěvovali v bytě. A nevadilo by jim, že to říkáte? Nenavštěvovali vás tajně? Ne, tyhle ne. Dokonce ty chodili i na mý přednášky. Dokonce Fischer byl i na mojí ty prezentaci tamhle té knížky. Řekl jste tihle ne, tedy jiní ano. Jiní ano. Jiní tajně. Sam. Ne, jiní ne, jsou lidi, kteří nesouhlasí, ale jo, ale teď víte, to je podivný, já mám takových známých, kteří mě zbožňovali sisyfovci, dokud jsem byl ateista, ale jak jsem přestal být, tak furt říkají, no tohle, ale to jsi nám neměl udělat. A teďka víte, třeba Čeněk Zlatník, my si máme hrozně rádi, protože to je takový hodný ateista, víte, jako, ten mě upozornil na tu studentskou tenkrát. A ten pořád říká, ale přesto, hele, přesto, že já tohle, ale já se stejně od tebe lecos naučím. Takhle mi řekne, jo. A jiní taky. Oni, když jsou pravdomluvní, tak vám to i někteří doznají. Ne všichni, ale. Jestli mi dovolíte otázku, možná trošku takovou odvážnější, ale jsou někteří z těch bývalých kolegů, kteří se raději uchýlí k vysvětlení vaší duševní diagnózy, než aby brali vážně třeba tu vaší práci? Jsou. Prostě vás jsou. Označkují a tím jsou. Je to vyřízeno? Jsou. Mrzí vás to? No. Víte, já už jsem se s tímhletím smířil, protože uznávám individualitu lidí. Jo, já přeci nechci ty lidi převést na druhou stranu. No ne, na tu moji, přímo na tu. Já jim spíš dávám, podívejte se na to, posuďte to svým rozumem, svými znalostmi a pokud vám to jako něco dá, vemte to. A když ne, jděte dál. Víte, já jsem v tomhle, já nejsem takovej ten útočnej, že chce, aby všichni mu, víte, ty kazatelé věřili a když nebudeš věřit, Satan tě odnese, víte, Lucifer, přijdeš do pekla. Žádný peklo neexistuje, hochu. Neexistuje. Peklo je stav vaší duše. Pamatujte si to. To je stav vaší duše. Ten se, němu se dostanete, až jednou umře člověk a když najednou zjistí pravdu, tak on nemůže bez očisty přejít k Bohu. A on tohle tu hrůzu prožívá. Třeba Hitler nemůže přejít rovnou k Bohu, nebo Stalin, nebo tyhle ty, nebo ani ten Bin Laden, víte, v Rahouně to nejde. Ten člověk, Bůh je spravedlivý. Bůh nám dal svobodnou vůli a vyzbrojil nás vedle toho svědomím. Chápete, a to svědomí některé lidi si ochočili. Je to jasný? Je to jasný. No já myslím, že bychom mohli pomalu skončit, ne? Bůh je spravedlivý. Bůh je spravedlivý. Bacovice, on je spravedlnost. Tak klidně jo.
No, on je ta nejvyšší spravedlnost, protože, hlejte, on totiž Bůh ví, proč stvořil svět takový, jaký stvořil. Proč ten svět míří k člověku a jakou, chcete-li tedy, morálně vzato by měl ten člověk morálku mít, aby byl v souladu s tím jeho výtvorem. A teď lidi se dohadují v politice a v ekonomii, mají krizi, co by měli udělat. Tahle knížka je věnována těmhle problémům. Takže já nemůžu vám říkat jenom takovou tu osvětu, jako někteří lidé, víte, jenom to v tom vědění, ale já zároveň ukazuju, jaká mravnost z toho vyplývá. Protože já nemám, hejte, já mám přinést lidem poznání, promiňte, že vám to takhle říkám, jo, který nejenom, že je poznání, ale je taky cestou k překonání stavu světa. Co vás to je stav světa? My teď budeme dávat na webové stránky konečně anglickou verzi těch mých stránek. Já potřebuju, aby se to dostalo i mimo tu kotlinu. No, a teď ať se poučejí, hlejte, já přečet nejchytřejší lidi na světě. Přečtěte si jenom seznam literatury. A vždycky jsem to rád dělal, když to někdo připravil a když jim dával otázky a oni odpovídali, protože hejte, když někdo napíše knihu, tak ten člověk se nad ní musí safra zamyslet a vrátit se k ní. A není to jenom jako, když přednášíte. Jo, tam se můžete seknout trošku a víte, nemusí to mít tu logiku, ale když někdo napíše knihu, tak tam se dovíte opravdu, no ale já jsem tyhle ty klíčový jaksi autory, který k tomuhle patří, já je přečet. Pane docente, já vám pro dnešek pomalu poděkuju za moc krásný rozhovor, s nímž povětšinu velmi souzním a položím vám na závěr jednoduchou otázku. No. Mohl byste prosím na závěr shrnout, na co jste přišel? Já jsem přišel na to, že se dá dokázat Bůh a že se dá dokázat smysl lidského života, když Bůh existuje. Prosím vás, to není jako, že já o Bohu vím všechno, pozor. To jsou dvě důležité jistoty, prosím vás, že Bůh opravdu dokazatelně existuje, tedy že ho musí, když bude důsledný, uznat i ateista. A myslím teda ten, který na to má, víte, na ten důkaz. A za druhé, že chovat se mravně souvisí se smyslem lidského života. Že člověk, jo, který se mravně nechová a jde proti, poškozuje ten výtvor boží. Hledajte, když oni to drancují od člověče, když oni už prostě co se dalo prodat, to právě. Oni se klanějí penězům. Ty politici a všechno, když jde jenom až v první řadě o ty peníze. Oni nahradili Boha mamonem. Jste optimista nebo pesimista? Já jsem mírný optimista. Ale nemůžu vám říct, podívejte se, všechno závisí na lidech. Bůh do tohohle nevstupuje. Všimněte si, že on působí na ty ostatní lidi přes lidi. On dává poslání, podívejte se, co bylo různých těch lidí, jo, kteří v té či oné době, prosím vás, v nejrůznějších směrech byli osvíceni. Když se pak si myslíte, že ten Einstein nebyl osvícen. Každá doba potřebuje své vlastní tlumočníky božích práv. Ty, kteří odpovídají té době, nesmíte si myslet, že když se vrátíte někam do Indie nebo do Pralese, že tam nejde to odpověď. To musíte vyhodnotit sociokulturní pamětí, vývojem, rozumíme si, vývojem, tedy jungovsky. Ono to tam všechno patří. Ale přes to vyhodnocení teprve. Protože tam máte takové věci nejrůznějšího typu, že jeden věří tomu, druhý tomu, ale takovým nesmyslům. Dneska, když se na to koukáte, tak dítě ze školy, které už si něco, už ví, že je země kulatá, jo, a že to obíhají planety, tak už nebude si myslet, že nám nový den přináší někdo, jo, nějak někdo
z té luminózní oblasti a nebude ho prosit a přinášet oběti, aby se to znovu stalo. Víte, ono je to všechno jiné. Já mám vystudovanou dramaturgii a tenhle ten dramaturgický jemnocit mi tedy do jisté míry říká, že to vaše vyprávění je krásné, ale pro nevěřícího člověka to může být jako velmi důležitý jeden okamžik. A to je okamžik, a proto bych se k němu rád vrátil. No. Co se přesně dělo v okamžiku, kdy podle vás z dnešního pohledu, kdy jste vzal ten mobil a kdy jste se chtěl tím mobilem dostat do jiných sfér? Čeho to byl následek? Udělal byste to nebo neudělal byste to teď? Neudělal. A proč jste to udělal prvé, v tu chvíli? Protože všichni lidé, kteří projdou tímhletím, řekněme, nemusíte jít až k tomu, že máte poslání, ale když je osvícen, tak jsou posedlí spasitelským komplexem. A jsou dočasně vykolejeni. Jsou dočasně, oni jsou furt vykolejeni. Víte, to není dočasnost. Oni jim pořád ale říkají... Ale pak už to dokáží kontrolovat. Ale v tom prvním okamžiku jsou nekontrolovaně vykolejeni. Čili oni potřebujete, i Jung byl vyveden z víry. Představte si chlap, který to dělá. To jsem, milý pane docente, chtěl a snad možná potřeboval slyšet, abychom vysvětlili, že vy jste prostě všítou krásou, provázaností, nádherou, genialitou systému, byl natolik vlastně oslněn a v tu chvíli vykolejen, že široké srdce, do kořán otevřené, potřebovalo najít jakýkoliv způsob a bylo ještě natolik v zajetí vzpomínky, že tam to možné je, že si neuvědomilo mantinely, technické a hmotné mantinely tohoto světa. Já jsem dokonce, představte si, a zaplatilo za to pobytem. Jo, když jsem, představte si, jenom to už poslední opravdu, když jsem prošel ten svůj poslední soud. Hejte, já jsem chtěl, teď jsem nevěděl, co mám honem udělat. Hejte, já jsem se dozvěděl tak důležitou věc, jakože lidé všichni bez rozdílu projdou individuálním posledním soudem a že závisí na životu, který vedli. A teď já jsem si uvědomil, že já jsem nevychoval děti k víře. Chápete, já jsem chtěl to napravit, ale teď já jsem chtěl napravit život, jako dát to všem lidem, co nežijí. Teď jsem si uvědomil, co mám dělat, mám si sednout ke stolu a začít honem psát knihu, ale kdo mi ji uveřejní, jsem si zároveň uvědomoval, jo, teď mi to nikdo neuveřejní. Takže to byly problémy, víte, s uveřejněním nejknih. To nebylo nějak to. Až teďka to najednou zase jako zajímavě jde, víte. A čili... jako člověk tuhle chybu udělá. Víte, on máme v sobě po takovémhle zážitku, ale to zjišťuje i Moody a zjišťují to, třeba tato zjišťuje, nejlíp to napsala, jestli znáte jméno Soudková. Miluše Soudková. No, ta napsala knihu krásnou. Světlo a naděje. Je tam, já ji cituju, teď ani nevím, v který už knize, myslím, že už dokonce někde už snad v té druhé, té o tom existuje Bůh, už prostě velmi záhy, no a tak ona tahle ta Soudková zjistila, kdo jsem, a ona mi posílá, představte si, ty nejnovější i knihy, třeba v angličtině, že jo, protože v češtině nevycházejí, ona je v Illinois, jo? Ona žije ve Spojených státech, a ona mi posílá takovéhle knihy, které považuje za úplně klíčový tam, no mě to pošle. Teď ona mi posílá člověče takový knihy, na které já bych jinak ani nepřišel. No, a ta Soudková, ta právě o tomhle píše, že člověk, který projde prožitkem blízkosti smrti, už nikdy není stejný. Nikdy to nezapomene a i když o tom nemluví, jo, protože ostatní ho posílají do blázince a podobně. Stejně to stále ví, čili ona si strašně váží těch lidí. A to vám dám potom někdy přečtení. Hejte, já vám možná, když by vás to zajímalo, já bych vám mohl i poslat tu svoji poslední knihu, samozřejmě jako přílohu mailem. Jo, tu, co jsem teďka napsal, co ji počítám teda. Jako. Ano. Jo, tam je všechno.
Teda myslím to, o čem jsme se tady bavili a podaný, hledajte, no, ani nemusíte číst Junga. Já toho Junga tam tolik cituju. A nejen Junga, všichni, kteří mi pomohli v tom, či onom, já nikdy neříkám, že jsem na to přišel sám. Teď já tam říkám, co mi přines Einstein, co mi přines Heisenberg, co mi přines Planck, co mi přines, já nevím, dokonce i ti ateisti, co mi přinesli, já to musím přiznávat takhle. Já nemůžu si přisvojovat, že jsem snad na to přišel. A nakonec ale nejvíc mi přineslo, popravdě řečeno, ty vstupy do nevědomí a přímo setkání, jak se říká, paměť na paměť, s Bohem. Chcete dát na čaj? Asi nemáte ani co pít. Ani a smím poprosit, nešlo by přece jen kapička kávy udělat? To, nebo ji nevedete? Vede, jistě, vede, manželka ale... tuva napije. Já kafe piju, ale dám vám, abyste si nadal, kolik chcete. Ne, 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 já piju slabou, já piju takovou babičkovskou kávu. A nebo jsem přines potom ten hrnek a Igor si to tam dá ten... Můžu ještě poprosit, že byste vzal do ruky jednotlivé knížky, jako se to dělá ve špatném televizním pořadu, a že byste mi je ukázal, jak jsme si je připravili, a kratičce byste řekl, no, co je, takhle mi vždycky před tělíčkem malinko, prosím, a... Co? Tohle jsou první dvě knížky, které jsem dělal v době po vstupu, prvním vstupu do nevědomí. Vyšly v akademii, byly rozebrány beznadějně, nedají se sehnat, než snad někde v antikvariátu, pokud se tam vyskytnou. V jakém nákladu? No tak tohle se nevydává ve velkém nákladu. To byly náklady takový, já nevím. 1000, 2000. No ani ne. Ano. Jo. Tyhle dál už byly větší náklady, ale tyhle ty byly, no nevím, tak do 1000. Ano. No. Potom vyšla knížka, a to je první taková knížka už po druhém vstupu do nevědomí, která se jmenuje Kosmická paměť. Leskne se mi malinko, poprosím naklonit, ano. Je to kniha, která už překračuje všechny moje předchozí názory. Měl jsem pekelný problémy, když jsem jí nabít akademii. Byl tam zrovna šéf-redaktorem Alexander Tomsky, což mimochodem je vzděláním takový jednoduchý sociolog, žil v Anglii. A ten, když zjistil, že chci, aby to bylo, aby tam byl, já jsem měl nároky vždycky na knížky, víte, já nechci, aby mi někdo vydal knížku jenom tak halabala, tak tady už jsem měl nároky. Rozpustnou. A je i Turek? Může být i Turek. Poprosím Turka, slabýho Turka. Když to je můj člověk, Turek, to je ono. Slabá kávová lžička, dobře, prosím, děkuju. Tak tohle byla knížka první. Nakonec jsem ji vydal v Olomouci, ve Fontáně. Spíše tedy ten obsah než ten nakladatel, když si jistě nakladatel, no, zaslouží uznání. To se nedá takhle rychle. Víte, to je tak bohatý obsah, kdybych jenom... A vyvíjelo se to? Je samozřejmě. Zrcadlí to vývoj toho vašeho... Samozřejmě. Tam je postup. Potom je druhá knížka, Existuje Bůh, která velmi navazuje na tu knížku Kosmická paměť. Tyhle ty dvě knížky jsou velmi těžké. Tam jsou vysvětlovány už podrobně v nich ty vědecké objevy. Jo, vědecké objevy. No a to už dělá moc lidem velké potíže. Já jsem se potom vždycky snažil, abych jim tohleto přiblížil, ale co nejsrozumitelněji. Teď už píšu tak, aby to pochopil, chcete-li středoškolák. Děkuji mnohokrát. Já jsem neřekl trošku mlíka, jestli můžu poprosit ještě. Máme studený mlíko? Máme studený mlíko, akorát vám přinesu proteiny, talíře, které by asi spadly. No, a to jsem vám toho neměla dát. Paní Králová, váš manžel je hrozně nemluvnej. Slovo z něj nedostanu. To mi vůbec neříkejte, protože já ho znám. Já se tady pokouším čtyři hodiny slovo z něj chci dostat. Já vidím, co tu dělá tím
aparátem, já se musím schovat někde. Tak, hele. Nechte mi ho tady, jestli můžu poprosit takhle. Já vám ho tu klidně dáme nechám. Dáme ho na rohož. No, protože nevím, já si useknu a jste moc laskavá. A cukr je tady. Vypadá dobře, dobře vypadá. Dobře. No, mužně. Sean Connery. Zatvářil. Sean Connery. Přísně. Poslechněte, člověče, jak jste tohle poznal? Představte si, že tohle mi řekl Heiny kdysi. On mi říká, že vám to mám říct. Jo. Ne. Hej, on mi to řekl, že prej mi koupí tu sukni. Skotskou. Tu skotskou. A že se mnou půjde po Václaváku a bude říkat, že je to Sean Connery. Tohle mi řekl Heiny. Ale to tak, on no. Ti rád mazal kolem. No ne, ale tady to řekl. No však taky je vidět, že utkvěl panu manželovi pan Heiny. Utkvěl v mnohem. Ano. Ale já si vemu ty léky tam. Víte, jaký balík léku nosí? No. Jo, tohleto, já ani jeden. Je to pravda, že se vyzdravil úplně? No tak nebyly žádný léky, tak předpokládám, že asi je to tak. Teda, já musím zmizet. Hledajte, tak tohle je knížka, která následovala po těch dvou. Ty dvě knížky jsem... To jsou Heiného obrazy, jestli jsem to jsou všechno Heiného obrazy. Ano. Tak ty jsem si vyzkoušel tyhle tři knihy na Newton College v Brně. 2 roky jsem tam je přednášel a zkoušel jsem posluchače a chápali. Vy jste ta věda vás naučila ještě jinou důležitou věc a to je systematičnost. A to je to, co mě trošku chybí. No ono to bez, ve vědě... Mně nechybí intuice a jakási gejzírovitost, ale ta systematičnost. Hejte, tak tahle kniha je zvláštní tím, že tady vyprávím už svůj příběh. Tady jsem, a tu byste mi nepůjčil. No, tady je, no tak já vám ji dám. Ale ne, já to nechci. Ale jo. Vy třeba nemáte už dost. No, nemám jich moc, ale mám ještě, jo. Tak děkuji. To si počtete. No, jestli já jsem na ty osobní příběhy, no, protože se domnívám, že ten osobní příběh je nejdůležitější. Tohle je ta knížka, jak jsem vám říkal, co ta dáma ze Samochova, když si ji přečetla, ta řekla, toho musím vidět. Dobře. No. Dobře, super. No, tak hledajte, abych to dokončil. Ano. Tohle je další knížka, to je jedna z nejlepších knížek. Jo? Ta se jmenuje Věda a víra. Hledajte, to je prvníška, za kterou jsem dostal pár korun. Jinak nikdy nic. Tu jsem vydal v Mladé frontě, chtěli mi ji vydat původně v edici Columbus. Jo? Jenže já jsem byl pořád jaksi zahleděn do Heiného obrazu. No a protože jsem to chtěl z Heiného obrazy, tak hold, ji nevydali v této podobě. Rozumím. Vydali asi tak ty 2500 už. To už jsou knížky, které jako vycházely. Tak to je moc dobrá knížka. Mm-hmm. Potom další knížka je Sumrak ateismu. Mm-hmm. To je knížka velmi zajímavá. Tam jsem se vyrovnal se všemi možnými ateisty, kteří dřív byli mým vzorem. Hejte, já jsem se tam vyrovnal i s Bertrandem Russellem. Jehož knížka, která se jmenuje Proč nejsem křesťanem, ohromně mě ovlivnila. No, ona byla úplně takovou biblí, jakoby, jestli se no, ale nemýlím. Přitom tenká. Tedy antibiblí, jakoby vědeckých a materialistických, no, ano. A tak to je knížka, kde i s ním, ale prosím vás, s mnoha jinými, samozřejmě Dawkins a Kurz a všichni ti, a dokonce i u nás s jedním člověkem, který si to ani snad nezasloužil, ale zasloužil. No, jmenuje se Otakar Funda, který vystudoval 2 teologické fakulty, 2, jednu tady a jednu někde venku, a dokazoval, že Bůh není možný, aby existoval. Tak samozřejmě Jaký používal argument? Je, to byste musel číst. Hejte, přečtěte si to v té knížce. Jo, tohle to se nedá tak jednoduše říct. No a konečně pak už máme knížku, která zatím vyšla jako poslední, Civilizace a mravnost, jo, dokonalá dost knížka, jo,
To je zatím nejlepší vydaná knížka. Ale mám připravenou jednu v tisku a tu poslední napsanou. Teda, pane docente, vy jste ale energetický zářič. Já jsem přijel unavený, ne moc vyspalej. A povím vám, že už točíme non-stop 2 hodiny, 59 minut a 40 sekund. Domnívám se a jistě budete souhlasit, že to ještě vydržíme 15 sekund, abychom završili kulaté 3 hodiny našeho povídání. Můžete ještě zeptat, co chcete. Já to odpočítám. 3, 2, 1, teď a začali jsme 16. hodinu našeho vyprávění. A zatím si tam napijte taky trochu kávy a dojezte ten štrudl. Jo? Řekl docent Sean Connery. Máte rád smysl pro humor? Ale jo. Objevil jste humor nahoře? Objevil jste humor nahoře? Mají tam rádi humor? Jej, a jak? A viděl jste někdy anděli průvodce? Ne. Jo, to jo, ale neviděl. Já vím, to viděl, nevnímám. Viděl v uvozovkách. Já když vám to teda řeknu, opravdu jak to vím, já mám ochránce. Představte si, že já jezdím autem a jezdím líp, než jsem jezdil. Máte ho vycítěného nebo vydedukovaného? To vědomí o tom ochránci. Já ho mám vydedukovaného z toho, co se dělo. Protože jinak bych musel často už být na té. Nahlédl jste někdy na svůj život jako na geniální dílo, přesně, konkrétně dramaturgované, za tím určitým účelem, těch určitých zkušeností, zážitků, škola, říkal, vyhazov, bagr. Jo, ale já mám, hlíte, pokor. Oni mi lidi říkají, že jsem byl celý život připravován tak, předem, tak, jako, tak, prosím vás, tak. Já jsem šel podle své svobodné vůle. Já jsem se ocital v různých situacích a na ně jsem reagoval. Podle toho, co jsem poznal. A já jsem vždycky stranil pravdě. Víte, hlíte, já jsem dokonce, to bylo to hrozný, když moje děti, třeba oni byli hrozně chytrý. Můj syn měl... Byli, už nejsou? Jsou. Tak syn měl samý a já ho nemohl dostat na střední školu. Kádrově. A když jsem chtěl dceru dostat na střední školu, stejně chytrá, tak řekla mi učitelka, že má přišpendleno u své přihlášky, že otec podepsal chartu. A to stačilo. A teď si představte, co já musel, hlejte, já nemohl couvnout od pravdy, ale to ještě jsem nebyl osvícen. Já nikdy jsem nebyl ochoten. Za mnou třeba, hlejte, já když jsem byl poslán, když mě strana tedy jakoby odvrhla, tak za mnou přišel příslušník mé katedry, psal pod pseudonymem Smrčina, a přišel za mnou s poselstvím od jednoho tajemníka, nebudu ho jmenovat, že když napíšu do tribuny, že jsem se pomýlil, takže mě uklidí strana stranou, budu moci pokračovat ve studiu a nebudu muset jít, chcete-li, do té rukodělné činnosti. Já to odmít. Já nemůžu říci, že jsem se pomýlil, já myslím, teďka rozumíte, ano. Když to není pravda. Když já ty věci měl, kdybyste četl ještě jednu moji knížku, hejte, já jsem napsal, já byl blázen. Hejte, já jsem, představte si, proč? Ale tohle byste svému psychiatrovi tehdejšímu neřekl. Ne, já byl blázen v jiném smyslu. Představte si, že já měl být jmenován profesorem. Tu nabídku jsem dostal. A já jsem řekl, nevezmu, dokud nenapíšu knihu na doktora věd. Já ji napsal, hochu, ona byla uveřejněna. A já ji měl obhajovat v listopadu a v tom srpnu přišli Rusové.
A ta už nikdy nemohla být obhajována a já jsem o to nepožádal. Chápete, já nějak nemůžu. Hejte, já nemůžu. Hejte, oni rozdávají různý ceny, teď třeba zákonem bylo, ale prosím vás, tohle říkám jenom pro vás. Teď zákonem bylo usneseno, že lidé, kteří byli jaksi prazekováni tím režimem a bojovali proti tomu, a že takhle na, jako opravdu na to, tak mají dostat 100 tisíc. Je to zákon, ale musí se přihlásit. Hledajte, já se nepřihlásím. Přitom to je tak doložitelný a tak jasný, že nic není jasnějšího. Ale já jsem zjistil, že ti, kdo to vypisují, dali cenu, nezlobte se, i Mašínovým. Já nemůžu být v té skupině, kde skutečně, dá se říct, starý Mašín byl dobrý, ale hledajte, synové zavraždili doslova poštáky a podřezávali lidem krky, jen aby se dostali na západ. Teď to já nemůžu udělat. Já nechci být v téhle skupině. To jsou takové divné věci, abyste viděli, že jsem blázen. Já odmít profesuru a představte si, všichni mě chválili, jak je to krásný. A přitom sami tu profesuru bez doktora věd brali. Chápete mě? A když se mě obhájet toho doktora věd, tak přišli Rusové. Není to zvláštní život? Teď je to divný. Ale já když na to dneska koukám, já byl odměněn takovým způsobem jako někdo. Já jsem dostal poslání, já jsem pochopil smysl lidské existence a že Bůh s jistotou existuje. Myslíte si, že existuje něco víc? Hledajte, teď co myslíte? Kdo pozná, co je smrt, tak teprve tenkrát pozná, co je život. Bez pochopení smrti nemůžete rozumět životu. A když tomuhle neporozumíte, já tomu porozuměl s jistotou, pozor, ale ne sám, zásahem Boha. Poslechněte, umíte si představit, že bych tohle vyměnil za cokoliv. Umíte si vůbec tohleto? Já si to neumím představit. Když máte jistotu, že já se smrti přestal bát. A přestal se mi samozřejmě vyhledávat. Protože vím, jak bych zase jiným lidem, třeba svým blízkým, ublížil a proč. To nebyl jenom jeden pokus? To nebyla jenom jedna epizoda s tím nožem? No jo, to nebylo, to už nebylo o život. To bylo jenom nabídka Bohu život. Ale já myslím, to bylo to, třeba já jsem vyznával kdysi eutanázii, víte? A vzpomeňte si na ten komorový odstřel. Já nechtěl žít. Pro mě život neměl smysl, dokud jsem nezjistil, že smysl má. Ale já to musel mít s jistotou. Mně nestačila víra. Teď mě Bůh sám poučil, ten vztah víry a vědy, toho vědeckého vědění a toho, co je psáno. Víte, vlastně to, co jsem se dovídal, já jsem vytěsnil z mozku učení, které je v Bibli, aby tam mohlo vstoupit skutečný Bůh a chcete-li dokazatelné vědění o něm. To je něco o jiném. Tohle byl smysl druhého zážitku. Tohle. Já tomu rozumím. Kdybych tomu nerozuměl, tak nemůžu. Já bych nemohl. Hejte, já kdybych našel skulinku malou v tom, co jsem přijal od tamtud, já bych nemohl to vyznávat. Ona tam není. Ale pozor, já se nesrovnávám s Bohem. Opakuju, dokázal jsem objektivně, vědecky existenci Boha. A za druhé, z toho odvozený smysl života, to je všechno. Co pak si myslíte, že já znám kosmos, kde jsou jací obyvatelé a tohle. O tom se můžu dohadovat už odvozeně z toho, co jsem poznal. Ale to už jsou dohady. Já jsem se Boha na to neptal. Tam. Já jsem se, tam je popsáno, na co jsem se ptal tenkrát. Víte, v těch knihách. Všechno by bylo ne slovy, přímo dějem. Kdybych se byl na to zeptal, tak jo. Pane docente, když jsme spolu hovořili poprvé, tak vy jste udělal takovou zvláštní věc. Vy jste mi poděkoval, že vám telefonuju.
Já jsem vám říkal díky, že mě přijmete. A vy jste mi odpověděl, to ne, pane režisére. To já děkuju vám za to, že mi dáváte příležitost hovořit o Bohu k lidem. Tedy o tom... A s vámi. Dokonce s vámi. Víte, hlíte, já... Tedy o tom, co je pro mě nejdůležitější. Ano, ale já si vážím toho každého člověka, jo, který samostatně přemýšlí. Já nechci, aby se lidi biflovali fyziku nebo něco takového. Opakuju znovu. Ctím subjektivní přístup, ten individuální přístup, protože každý člověk je individualita. A každý má v sobě prvek Boha. Pozor, tohle je důležitý. Každý. Ne jen někdo. Tak si ještě dejte kafíčko a... Tak děkuju. Sledoval jsem pořady, přímo televizní pořady, kde se pokoušeli vysvětlit například tři odborníci na vztah vědy a víry. Jeden byl Zahradník, profesor Zahradník, kdysi prezident Akademie věd. Druhý byl osvědčený Jiří Grygar. A třetí byl Marek Orkovácha. Ten ke mně taky chodil do byt. A to je zajímavý člověk. Je. Ale pozor, všichni tři se shodli, víte na čem? Že vědou se Bůh dokázat nedá. Jo. A všichni nějakou vědu zdolali. Ten Zahradník, ten zdolal kvantovou mechaniku, on je úžasný vyznavač, je to chemik původem, takže on říkal, že má chemickou duši. Grygar, astronom, který vám umí vypočítat, jak jsou pojmenovány různé planety a kde se vidělo tohle nebo ono. Ale sama astronomie nestačí. Dokonce on říká, že čím víc toho víme, tím víc toho nevíme. To není pravda tohle. No to já dokazuju. No pak Marek Orkovácha, který vystudoval jednak mikrobiologii, on je profík, mikrobiolog, on přednáší lékařskou etiku na druhé lékařské fakultě, nebo na třetí. A ten mě nesmírně zklamal. On se stal také knězem. Jo. Třeba víte, že Zahradník a Marek Orkovácha v mládí ministrovali, jo, to jako, abyste viděli ty původy. Jo. No, a tak tenhle ten Marek Orkovácha, protože zná tu mikrobiologii a vedle toho trochu se štrejchnul Jungem, trochu, jo. Ale nezná to ostatní. Tam jsem viděl, jak člověk, který neumí vysvětlit, co je to paradigma, integrovaný paradigma, jak nikdy nedokáže jako Boha. Oni se shodli všichni, že věda není schopna dokázat existenci Boha. Všichni, včetně Marka Orkovácha. A přitom ten chlap ke mně chodil, hejte, ten mi koukal do očí a ten byl nadšený. No ale pak už zdá se ho to trochu zbytněl. No ale on má velký přednášky třeba na televizi Noé. No ale televize Noé je právě snužka těch lidí tohoto typu, kteří se zabývají milostným pražským jezulátkem a jak ho oblíknout. Díváte se na internetu na některé přednášky, povídání? No jistě. A můžete mi jmenovat někoho, kdo vás třeba zaujal? Nebo docela by mě zajímal váš tip na někoho? Ale mě každý něčím i zaujal. Mm-hmm. Prosím vás, tohle já když třeba říkám, jo, já vám řeknu třeba, že mě i Grygar zaujal. Já mám rád Grygara, to byl můj posluchač. Jo, já si ho pamatuju, toho Grygara. On je o 6 let mladší než já. No já už v té době jsem přednášel na Matfisu. No a já jsem se s ním setkal
znovu, já jsem se s ním setkal, když on jako prezentoval nějakou knihu těch ateistů. Víte, co je pro mě kuriózní? Že Grygar třeba prezentuje knihy ateistů, on je mluvčí hnutí Sisyfos a přitom sám věří v Boha. Teď já jsem mu řekl, teď vy byste si měl uvážit, jaký dáte, když jste dal bludný balvan arcibalvan Grofovi a Moodymu. Dali. Ano. I Stanislavu Grofovi. Dali. I Stanislavu Grof, tomu dvakrát. Jednou bronzovej a podruhý už diamantovej. Ten nejvyšší, který si vymysleli ku Grofovi. A já jsem řekl, ale vy byste měl hledat, ty lidi chtějí dokázat Boha. To znamená to, v co vy věříte. Oni to chtějí dokázat. Proč jste proti něm? Neměl byste takhle, jak jestli, že neměl byste uvažovat, jaký si dáte sobě bludný balvan. No. A ještě jsem udělal jednu věc, prosím se, ale to je jenom pro vás. Hejte, já jsem mu řekl, pane doktore, já se vám zpětně omlouvám, že jsem vám kazil víru v době, kdy jste chodil na tu matematicko-fyzikální fakultu. Že jsem mluvil proti Bohu. Hejte, on se, jemu začaly tít slzy. A řekl mi, nezlobte se, to bych rád. Tohle může říct jen velký člověk, neřek. Jo, jemu tekly slzy. No. Čili je to takový divný, víte, dokonce já jsem chodil na jeho dvakrát jsem byl na udílení balvanů. Já neříkám, že oni se vždycky netrefějí. Hejte, oni tam taky dají správný balvan takovým těm žvanilům, jako jsou, já nevím, jistě znáte to třeba takový ty astrologové, víte, kteří předem znají váš osud, jo? Jak se jmenoval ten ministr války, co se málem sestřelil. Já ještě si dovolím, přece jenom cítím potřebu nějak ještě sklenout a vyjádřit i svůj pocit tady z toho našeho pro mě setkání. Tohle jsem vám možná neměl, ale já to beru. Různí lidi. Jo, ale tak víme to, já jsem si taky prošel spoustu věcí a chtěl jsem tím, pane docente, říci, že si myslím, že není náhoda, že se tady setkáváme v roce 2012, že se tady setkáváme v okamžiku, kdy lidem padají klapky z očí. Víte, rozumíte? Tady, já vám rozumím. Víte, že tomu tady, možná opravdu máme přispět. Hejte, je to synchronicita. Hejte, když se dostanete do souladu s Boží vůlí, pozor, do souladu s Boží vůlí, tedy s tou informací, která vstupuje do toho kosmu, pak se začnou dít zázraky. Jak byste pozdravili lidi do Chotěboře? Na co se mají těšit? Kdybyste teď udělal, prosím, malou zdravici pro diváky, kteří za týden... No já nevím. Hejte, já na tohleto zase nejsem, víte, na takový, na co se mají těšit. Já jsem radši, když se to uskutečňuje a ty lidi se něco dovídají a já mám hrozně rád kritiku k sobě. Hejte, kritiku? Kritiku. Víte, já nejsem proto, aby mi tam jako nějak... Adorovali. Já jsem si na tohleto, já jsem si odvyk. Víte, já vím, kdo si zaslouží jaksi tu obrovskou úctu. No ale na druhé straně musím vám říct, že třeba zase i takový jako mírný uznání, no mírný, někdy bývá veliký, že se stal i zázrak. Například jedna dáma mi napsala, co znamenalo pro jejího manžela, který umíral na totální rakovinu, ačkoliv předtím naprosto zralej, umřel v 58 letech, co pro něj znamenalo, když si přečet dvě moje knihy. A jak klidně umíral, protože on potřeboval jistotu. A přitom předtím čet ty knížky Foučkovi, to tam píše, jo. Četli, to je publikovaný, ona mi dovolila ten dopis opublikovat, jo, její manžel Mario. A ona tam jako říká, že
co to znamená mít tedy pro něj, co to znamenalo mít tu jistotu, jak se mu lehce umíralo, když už tady splnil to, co vlastně ona říká splnit měl. Víte, smrt není zlá smrt, když ji pochopíte, ona je vlastně, víte, že ta smrt je smyslem života. Tam se člověk vlastně vrací domů, kvůli tomu vlastně tady byl, aby se jako ten marnotratný syn zase zpátky vrátil. Tohle jsou věci, a všimněte si, že to je podobenství z Bible, čili já uznávám, že tam je hodně přesných metafor, ale metafora není důkaz. To byl můj druhý vstup, tohle je podstatný věc. Já musel mít důkaz. A dneska lidi musí mít důkaz. A ty lidi jsou jiní. My se nemůžeme vrátit k narození Ježíše Krista. Ale můžeme z něho čerpat. Ale ano, ale my čerpáme i z těch ostatních. Já vím, že křesťan, chápete. S tím tady velmi ale, silně teď přítomnost. A ještě poslední věc, jenom abyste si uvědomil, že já uznávám, že Ježíš Kristus je bohočlověk, ale ne Bůh. Člověk nemůže být Bůh. Nemůže. To může říkat jenom člověk, který neví, co je to Bůh a neví, co to je ta paměť. Tam se neprochází zpátky s tělem. A já jsem předejkal nějakého kantalamesu. Jo, to je zase takový nový přístup oznámení. On chce člověče změnit svět tím, že najdeme toho Krista, jak ho chápali v raném křesťanství. Tak to nejde. To všichni vědí. A víte, to je na dlouhý povídání. Já vám tohle můžu všechno dokázat, co říkám. Tak já ještě někdy přijedu. No hlejte, já jsem rád, když mám přemýšlivý lidi, ať jako mají ten ezoterický původ jakýkoliv, rozumíte mi, jo? Ale když chtějí, víte, že potom ty lidi nakonec i v těch Budějovicích procitli na té teologické fakultě. Já jsem v Amazonii přišel na jednu důležitou věc, už jsem ji dneska jednou vyslovil. Každá doba potřebuje nové tlumočníky starých pravd. Nové, říká se i avatáry. Víte, ano. To jsou ti, kteří sdělují. To už mi zní příliš vznešeně. Proto bych se raději držel toho pokorný. Který teda sdělují, avatarem se rozumí ten, ano. Kdo je Bohem pověřen, ano. Aby sdělil lidstvu ano. Jak dál. Já totiž jsem v sobě velmi obtížně hledal vnitřní oprávnění k tomu, abych si vůbec někde stoupil před lidi. Vždyť je jinde tolik moudrejch, dokonalejch, učitelů, guru. Víte, co byla, hlejte, ještě vám řeknu, víte, co byla moje první otázka, když mi Bůh nabídl poslání? Víte co? Já jsem se ptal, proč já? A víte, co mi letělo hlavou? Vždyť jsou lidi, kteří mají ve fyzice Nobelovu cenu. A v jiných oblastech. A odpověď byla, co se budete divit, seš to. Takhle. Srozumitelná, bez výměny, seš to ty. Prales mě naučil odpověď. Jsme to každý. Každý po své cestě. Já vím, každý to je po svém jasný, způsobu. To je jasný, ale tady jde o to posadu. Pane docente, víte, proč to já dodávám? Já totiž mě tam olízly také plamenky mesianismu. No. A já vím, jak je to nebezpečný, protože když se to povotevře, to s člověkem strašně zatřese. Ale ten mesianismus může mít různé formy. A musí povolat tu největší pokoru a uvědomit si, že to mají všichni. A teď, možnost ano. Možnost ano. A teď co s tím uděláme? No, právě. To je otázka, víte, tohle. Hlejte, každý můžeme dávat lidem. Prosím vás, já chci dávat jistotu existence Boha a jistotu smyslu lidského života. To je nesmírně podstatný. A já ji chci dávat dokazatelně. Zas to je ohromná věc. Když byste dokázal někomu, že třeba lék, jste našel lék proti HIV, jo,
tak si bohatý si to zaplatí a pak, až se to stane, tak si to zaplatí i nějak i ti druzí, je vám to jasný, jo? Ale když lidem člověče ukážete cestu, smysl, a že posmrtný život existuje, a že každý si, chcete-li, dokonce odpiká, chcete-li to z cestí, na které díky špatně pochopenému svědomí sešel. Víte, co tohle by mohlo být, nebo mělo být, když je to dokazatelné, pozor. No a tohle, hejte, tohle tvrzení, tomu se každý směje. Které tvrzení? No, že si odpikáte, že je tu spravedlnost a že máte svobodnou vůli a že máte svědomí. Ale víte, že Indové to už umějí dokázat? No. Oni mají instituci na zkoumání reinkarnací. Já to znám. Hejte, až se budete chtít učit o reinkarnaci, tak přijďte za mnou. Ne, myslím to vážně. Já jsem tolikrát o tom už mluvil. Rozumím. No, to nebudeme začínat. Víte, nové velké téma. Já, kdybychom takhle, tak můžeme jet do rána. Já to vydržím, vy možná padnete. Ne. No, tak. Baví vás to? No, prosím vás, kdyby mě to nebavilo. Já bych za tohle dal všechno. Já taky. Já, totiž... já už kvůli tomu skoro i míň točím teď. Vlastně já teď vás točím, ale já radši točím tohle, protože tohle jsou ty nejkrásnější filmy života. Mě už nemám konstruovat realitu. Právě. Vymýšlet si realitu nemá smysl. Víte, když jsme vnikli do kosmu, který je pozor, kosmos je nepředstavitelný. Boha si nemůžete představit. Když si ho začnete představovat jako člověka, tak jste vedle jako jedle. Je vám to jasný? Je mi to My jsme našli kosmický příběh. Kosmický příběh. Vhodný pro naší rasu. Přes, chcete-li, vědecké technologie jsme se dostali pod kůži tomu vnějšímu, jakoby nám dostupnému světu a zjistili jsme, co je za ním, za tímhletím představitelným světem. Prosím vás, tohle jsou oblasti nepředstavitelné a přitom dokazatelné. Boha si nemůžete představit. Víte, jakou má jedinou podobnost s námi? Že je to já. To znamená, že má sebereflexivní paměť a chová se jako já. On má já. To není Einsteinův Bůh, že dal pravidla. Jo? Jo? Ne. To je Spinoza, to není Bůh. Jo. Takhle Bůh není. Vnímáte mystické pootevírání světu? Cítíte to, že chvílema se to tady děje? Cítíte to? Já nevím, jestli se to... To je prostě... Bože vás, já to teďko... Tak já vám teď moc děkuju. No, já vám taky. Taky, já děkuju. Vám taky děkuju. Děkuju. Velice vám děkuju. Víte, že jsem na vás čekal kdysi nějak, víte, jak, že o tom se k tomu se vracet a jsem šťastný, že konečně jsme si popovídali. Já jsem sem ani nechtěl pozvat právě stráníka, aby jsme si mohli popovídat dva. A byl jsem strašně rád, že jste se mu nepřevedl, nekrát jste chtěl nějaký asistentky, jo, a kde si, co si, víte, a tohle je něco jiného, když jsme si pohovořili takhle privátně, jo. Pane docente, máte můj respekt a dojímáte mě. Dojímáte mě jako muž. Jako muž svým příběhem. Vyjadřuji velký respekt vaší životní cestě. Velký respekt. A kéž mnoho lidských bytostí z toho dokáže čerpat. Ještě vám naposledy jenom řeknu, že Bůh není muž a ani není žena. Bůh nemá pohlaví. A víte, co všechno se s tímhle nadělá? Pane docente, vím to velmi dobře. Víte to. No. Bohužel. No. A hledajte, když jakákoliv ztráta, kterou prožijete, a vy jste prožil lecos, se nedá srovnat s tím, kdybyste ztratil, chcete-li, vy už Boha. Není větší ztráty. Já to vím a říkám to dokonce i vůči jako i rodině, i když bych to byla pro mě rána jako hrom, nebo všechno možný, ale ztratit Boha,
To je největší možná ztráta, kterou člověk může utrpět. Věřte mi. To je šílená ztráta. Ale on to nechápe, když toho Boha nepozná. On to nechápe, ten člověk. Proto máte takový ty něco jistě, ty kryžky. No, ono asi něco je. Čeští no. Něcisté, ano. Něcisté. No, něcisté. Něcisté, ano. Já ještě k tomu tedy dodám, že já miluju humor. Já se humorem jistím. A kdybyste viděli, já bych vám řekl takový, že Bůh miluje humor. A víte, že já to poznám. Sám na sobě jsem to poznal, člověče. Dovolte mi ještě, pane docente, on je vtipnej. Jednou větou. Já nevím, jestli trošku ten můj příběh znáte. 90. léta buddhistická, v roce 2000 poprvé v Amazonii, rituál ayahuasca, křesťanské modlitby, malá křesťanská církev domorodá, neuvěřitelné věci, skoro 2 měsíce, první pobyt, otevřelo se mi to, rozpomenutí se, pardon, moment, já když o tom začnu hovořit, tak se mi to začne otvírat, pardon. A chtěl bych jenom říci, že já to pořád zkoumám. Já tomu taktéž nevěřím slepě. A to z toho důvodu, že ta pravda je natolik odlišná od všeho, co nás učí, co nám, jako čemu jsme věřili, že je to těžko uvěřitelné. A já tomu říkám, že věřím jenom na 97%. A 3% si pořád ponechávám pochybnosti. Furt je mám. A to setkání s váma je pro mě mimo jiné, zvláštní tím, že když vlastně čerpáte uvozovky jakoby, konec uvozovek, z úplně jiných zdrojů, z osobního příběhu, ne amazonského, vy popisujete úplně stejné věci. No, já jsem přesně takhle prošel tím očistcem. Já o tom hovořím úplně stejně. Já říkám, to není vnější peklo. To je naše bolest. To je naše bolest v okamžiku přímého setkání s nezředěnou božskou energií, kdy vidíme své chyby už neoblečeni do ochranného filtru lidských těl. Já ještě k tomu dodávám s dovolením, pak se naše vědomí roztetelí a může opravdu padnout do časně. A tam čekají nižší světy. A tam skutečně mohou být démoni, energie, kteří naskočí. Vím, ale je to sekundární. To peklo je primární. To je stav vašeho vnitřní spirituality. Tohle, když už ale pak dostanete, tam dokonce i vnější nebezpečí čeká. Toto je možné. To jsou do jisté míry skutečné entity. Ano, ale jenže já to nenazývám čerty a démony a ďábly a lucifery. Energie, bavme se o energii. No, entity a tak energie. To ano. Já tomu říkám masařky. No, teď vemte si bobrovou, že teď tam jste viděl působení. Tý... Ano. Když v horkém letním dni odložíme kus masa na skálu, přiletí masařky a kladou vajíčka. Ano. Je to v řádu světa. Ano. A stejně tak, když roztetelené lidské vědomí v okamžiku smrti neustojí setkání s tou přímou energií, protože se nepřipravovalo, protože žilo materialisticky, sobecky, pak tam hrozí ty masařky. O to nejsou zlé masařky. Já rozumím. To je taktéž v řádu kosmu. A papají. Člověče, vy byste si měl přečíst, že ono to není přeložený. Tu Tajpitovou, já jsem ji ovšem podrobně rozebral, v tom o smyslu lidské existence vyjde to. Ta napsala Einsteinův Bůh, Einstein's God. Mm-hmm. A ta tam rozebírá, prostě ona navštívala nejchytřejší lidi na světě, kteří se zabývají problémem Boha a člověka. Ona je navštívila. Jo? No a tuhle tu knihu mi poslala, tahle kniha dostala cenu New York Times a to je veliká cena. A tu mi poslala právě ta Součková a tu mám teda vyhodnocenou a jednu kapitolu z ní mám v té poslední knize, vůbec ještě teda ty
důkaz existence, vědecký důkaz existence Boha. Ale ta, v této osmyslu, tam je celé to rozebrané, tam byste našel i vysvětlení k těm takovým těm mlhavým stavům. Víte, otázka, jak si, co to je vůbec, já nevím, deprese, jo, co to vůbec znamená, víte, přeloženo teda do, řekněme, i těch náboženských termínů. Nejchytřejší člověk, který snad došel nejdál k pochopení důkazu existence Boha, je John Polkinghorne. Kdo to je? To je člověk, který vyštudoval fyziku a zároveň teologii. Víte, že ten, tomu už stačilo by bývalo mal. On říká, že to bude objeveno, kdo je Bůh. A on i ukazuje, že Ježíš nemůže, pochybuje, že by mohl být Bohem. Chápete? Jako, protože to nemůže být. Jo. Čili ten chlap je daleko. On se vystavuje dokonce kritice. Ale tady budete mít Matthew Foxe v téhle knižce. Jo. To je zase člověk dominikán, původně kněz, který byl vyloučen jaksi z práva být knězem. Protože on třeba Benedikt XVI. Byl prefektem Jana Pavla II. Ten Jan Pavel II. To byl nejlepší snad papež, jakého jsem potkal. Ale tohle byl prefekt a oni už dneska nemůžou odsuzovat k tomu, k hranici, víte, k upálení, ale oni postihujou učení. Jo, že jste se v učení natolik zmýlil, že už nemůžete být knězem. Čili oni vám nevemou život za to, nebo nezakážou. Víte, kolik lidí v historii, kdybyste otevřel vatikánský sklepy, tam jsou všechny ty případy popsány. No a já jsem viděl i čerpání z toho, víte, filmy o tom byly, úryvky o tom byly. Čili to jsou úžasně poučné věci tohle. Jako z té historie, aby si uvědomil, že i to křesťanství, že ten Jan Pavel II. Se omluvil lidstvu za to, co páchala katolická církev. On dokonce pochopil kosmického Krista. To znamená, jako, že tady je problém kosmického spasitele, že už to není jenom spasitel na nějaký jedný planetce, která si dělá představu, že je centrem světa. Chápete? A tohle jsou strašně důležité poznatky. A to tam máte třeba v tom, to ten Polkinghorne, tohle všechno pochopil. Ale nepochopil, protože jemu chybí některé věci, aby mohl ten integrovaný důkaz podat. To jsou věcičky, víte? A pane docente, nevíte o někom, kdo by to teda dal dohromady? Ten integrovaný důkaz? A musím tě, nenahrávejte mi, jo, protože já jsem ho dal dohromady, když ho v každý knížce o něm mluvím a v téhletý knížce, který už se jmenuje přímo Vědecký důkaz existence Boha, tak to je námětem té knihy a ukazuji, jak jsem k tomu šel nechtěně, svobodnou vůli od mládí. Jestli mi Bůh nastražoval, víte, určitý situace, ve kterých on si testoval, jak jsem se choval, určitě třeba v tom lékařství, v tom vyhnanství, v tom rybářství. Ten Bůh ví o každém hnutí. On ví, co si myslíte a představte si, že on vám nezasáhne, aby vám řekl, musíš si myslet tohle. On vám dal skutečnou svobodu vůle a víte, co on neví? Jak se rozhodnete. A když se rozhodnete, on to ví skoro s jistotou, ale právě proto, že máte svobodu, opravdovou svobodu. A k tomu máte to svědomí, chápete, jako nástroj. Prosím vás, on to předem neví. A to je pravá svoboda. Kdyby to předem věděl, tak víte, kdo by byl viník? Tak. Výborně. No, to chápete, člověče, to je bezvadný. Já myslím, že, hejte,
nechci vám skutečně, prosím vás, teď nepochlebuju, ale myslím, že jsem se nesetkal s člověkem, který by to tak dobře chápal. Třeba dostal se učí moje přednášky na spaměť. Víte, který ten, co ho znáte, tam... No. A nemluví špatně. Jo? On původně byl, víte, v koho on původně vyznával? To se budete divit. Jestli jste někdy slyšel Neil Walsh. Mm-hmm. On napsal Hovory s Bohem, ten Walsh. Mm-hmm. Přátelství s Bohem. Mm-hmm. Nejhorší tvor, jakým jsem se v životě potkal. Chápete, to je člověk, který zdůvodnil zlo v každé podobě, protože se, on tam právě říkal, že se nemáte kam vrátit než Bohu. A děláte, co děláte. V podstatě. Tak hledajte, on jednou prý něco zaslech z mý přednášky a od té doby začal, když on chodil leta na moje přednášky a ten tam ještě jeden člověk, je nahrával ty přednášky. No oni to teďka jako si to dali na nějaký ten, na disky. No a tak on to pořád přehrává a furt o tom přemýšlí. A je dobré, je vytrvalý. Jeho zásluhou a s poděkováním jemu musím konstatovat, že tady teď sedím. No. Moc krásně o vás hovořil na únorové Chotěboři, našem setkání. A to probudilo v nás takovej zájem, že to dovedlo až mě k tomuto krátkému natáčení s vámi. Pane docente. To je všechno zajímavé. Tak ještě jednou a velice si cením toho. Já mám rozbitou z manuální práce ruku. Dobrý. Moc si vážím mi toho, co jste řekl. Budu se snažit dál. Budeme se snažit. Vždyť jsme mladí kluci. Tak. Děkuju. Vy jste mladí kluci. To my jsme mladí kluci, pane docente. Věřte tomu. Já jsem pouze duševně mladý. Ne. Ne, já tělesně nejsem mladý, i když nemám nemoci. Chápete, moje tělo je strašně dobré. To víte, to si nemůžete představit.